Kolega. Takže můžeme, jo? Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám tady na další pátečnické přednášce. Jako obvykle na úvod obligátní prosba, prosím, vypněte si nebo stište samobilní telefony. Pořád tady s tím máme problémy, opravdu to dost výrazně ruší jak přednášku, tak potom diskuzi. Já si samozřejmě naprosto uvědomuji, že ti hříšníci jsou ti, kteří vždycky chodí pozdě, ale prosím, třeba si to poslechnou, takže opravdu prosím nejlépe vypnout nebo alespoň skýšit tady mobilní telefony. Tak, co se týče dalších organizačních záležitostí, tak příští přednáška bude tady zase za týden, to je v pátek 29. bude to odložená přednáška z jara Aleše Stuchlíka o tom, jak se učíme a pamatujeme si. Tentokrát by to teda mělo vyjít, ještě tento týden mi pan Stuchlík potvrzoval, že opravdu teda s ním počítá a přijde, takže pokud ho nesloží nějaká nemoc na poslední chvíli, tak tady tato přednáška konečně tady proběhne. A s tím souvisí ještě další důležitá věc, že vlastně příští pátek bude poslední, který budeme tady v této posluchárně, protože z nějakých organizačních důvodů, tak od října minimálně do konce února, myslím, budeme v Krajinově posluchárně, která se ovšem nenachází v této budově, ale nachází se na Benátské ulici číslo 2, tam jak je botanická zahrada, takže vlastně když půjdete tady od metra, tak půjdete místo sem nahoru do Vinčné, tak půjdete dolů Benátskou a tam potom je ta budova Přírodovědecké fakulty, kde ta posluchárna se nachází. Samozřejmě i dneska máme zamluvené stoly v nedaleké restaurace na Křižovatce, takže kdo chce, tak s námi může jít po přednášce a posedět tady do nedaleké hospody. A ještě co se týče dalších organizačních záležitostí, tak tadyhle máme naše letáčky s programem na podzim, takže kdo chce, tak si je potom může vzít. A ještě, abych nezapomněl další věc, tak bychom vás velmi rádi pozvali na slavnostní představení nové knihy, nebo respektive nového překladu knihy Karla Sagana Svět ve stínu démonů. Proběhne to 3. října, což by mělo být, myslím, úterý, v pražském planetáriu od 18 hodin. Planetárium se sice opravuje, ale ten malý sál je v provozu, takže tam to tedy proběhne. A teďka myslím, že už jsem řekl snad všechno, takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal dnešního milého přednášejícího Davida Hejrovského z Ústavu teoretické fyziky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. Děkuji. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. A Davida už známe z několika předchozích přednášek, ostatně i z jedné, která proběhla čistě online za covidu. Byla to přednáška o temné hmotě a dneska teda se budeme bavit o strukturách ve vesmíru, vzniku a vývoj struktur ve vesmíru. Takže já moc děkuji, že jste znovu přijal naše pozvání a rád bych vám předal slovo. Děkuji moc krát jednak za pozvání a děkuji moc vám všem, že jste sem vážili cestu takhle v pátek večer. Já poprosím o tmu, jestli může být. No, tak částečnou. Zbytek zatemním sám, ale... Takhle, počkej. No. Tak? Jo, jestli to jde? Dobře. Takže já bych vám teď rád řekl něco o vzniku a vývoji struktur ve vesmíru, což je takový velice obecný název a může se pod tím skrývat lecos. Když se podíváme do vesmíru na nějakou vzdálenost, třeba tady mám takový pěkný snímek, tady teda zrovna ten je z Webova kosmického teleskopu, takže je infračervený, ale to nevadí. Tak vidíme spoustu různých objektů. Vidíme hvězdy, to jsou tady ty objekty s těmi difrakčními paprsky, ty jsou blízko, ty jsou v naší galaxii, váží, že jo, něco jako Slunce, nebo třeba 10x, že jo, řádově víc. Pak ale vidíme spoustu dalších objektů. Vidíme, že jo, tady ty žlutobílé objekty třeba, to jsou galaxie v nějaké vzdálenosti od nás. A jsou tady, že jo, třeba spirální galaxie, tady, tamhle někde dole další třeba. Jsou tady eliptické galaxie, že jo, třeba tady a tak dále.
Ale vlastně pak jsou tady ještě větší struktury. Vlastně tyhle ty žluto-bílé galaxie, tak jsou všechny vázané dohromady v něčem, čemu se říká kupa galaxií. A to jsou vlastně jedny z největších objektů ve vesmíru, že ty galaxie, ty mají řádově hmotnosti... Můžu poprosit, vy ukazujete laserem? Ano. A moje maminka se kouká. Ano. A nevidí to tam, protože to tam není vidět. Protože to, co vy to ukazujete, tak není vidět. Tak, dobře. Tak tímhle laserem. Snad to půjde, snad se to vysvětlí. Dobře, takže galaxie mají typické hmotnosti kolem stovek miliard sluncí a ty kupy galaxií až třeba 10 na 15 tou hmotností sluncí. Ještě větší než ty galaxie, než ty kupy galaxií jsou nadkupy, které vlastně teprve vznikají. Můžete si představit jako víc kup, které se gravitačně vážou dohromady do větších objektů a vlastně větší a větší struktury postupně vznikají ve vesmíru. Tohle je nádherný, že jo, zajímavý, ale když se podíváte úplně do raného vesmíru, čili máme expandující vesmír, začínal nějakým velkým třeskem, tak vlastně uvidíte, že raný vesmír byl extrémně homogenní, extrémně izotropní. Co to znamená? Že jeho vlastnosti ve všech směrech byly podobné, ale hlavně, že hustota, energie, hmoty a tak dál byla skoro všude stejná. Skoro je potřeba říct, protože kdyby byla úplně perfektně, nic by tam nedokázalo vzniknout. Takže otázka je samozřejmě, jak dokážeme z toho něčeho, z té téměř homogenní polívky, vytvořit takovýhle úžasné věci. Tak to je tak zhruba můj optimistický plán a ty věci, které bych se rád dotknul v tom, co budu vám tady říkat, je nejdřív budu říkat něco o tom, o vlastnostech toho našeho expandujícího vesmíru, protože tam budeme potřebovat nějaký kosmologický koncepty, které budeme používat pak v dalším. Pak se podívám právě na ten raný vesmír, čili to, ty informace, které z něj máme, a ty jsou hlavně díky takzvanému reliktnímu záření. To je záření, které zbývá ze žhavé, rané, husté fáze vesmíru a lze je pozorovat i teď. A řekneme si, co z něj víme o situaci ve vesmíru předtím, než to záření bylo uvolněné, a potom. Pak si řekneme, co se děje s těmi zpočátku malinkatými hustotními fluktuacemi, čili to, že někde je o trošičku větší a někde o trošičku menší hustota, a jak dokážou gravitačně kolabovat, čili jak z nich dokážou vznikat objekty. Pak už se podíváme na něco pokročilejšího, pak se podíváme, že s těmito znalostmi, jak teda, když vlastně člověk jako na chemii známou fyziku do superpočítačů, jak vlastně můžeme vidět na simulovaných vesmírech, jak asi vznikají objekty typu galaxie, kupy galaxií a tak dál a vůbec celá ta větší struktura. A abychom neměli jenom pozorování simulovaných vesmírů, tak pak přejdu k pozorování skutečného vesmíru a právě tady budu prezentovat pár z výsledků, které už známe z Webova kosmického teleskopu, který vlastně první výsledky začaly chodit loni v červenci a už je řada zajímavých objevů, které se budou ještě kupit a hlavně zajímavé je tam pozorování éry prvních galaxií, kdy začínaly vůbec vznikat galaxie. Vůbec, když si vezme člověk to téma vzniku struktur, tak je to vlastně strašně obrovský téma, a člověk by tím mohl jako naplnit několik semestrálních přednášek. Takže tohle, co tady vidíte, je takový můj jakýsi výběr, abych vám udělal nějaké vodítko, ale samozřejmě spousta konceptů a věcí a tak dále, kterých se vůbec nedotknu. Takže nezlobte se, když zrovna nebudu mluvit o vaše oblíbené partii, ale budu mluvit o tomto. Začneme. Expandující vesmír, to víme už tak zhruba 100 let, že náš vesmír není statický, ale vlastně celý časoprostor expanduje. Co to znamená? Znamená to, že když si vezmete libovolné dva body na dostatečné vzdálenosti, tak ať se sami hýbou nebo sedí v klidu, tak se od sebe díky expanzi vesmíru vzdalují. A vzdalují se tak, že něčím, čemu říkáme expanzní faktor, a ten můžeme změřit čistě tak, že si vezmeme vzdálenost objektu v nějakém čase a vydělíme vzdáleností teď. To znamená, ten faktor teď pro cokoliv by byla jednička. A tady máme mapy, grafy toho, jak vypadá časový vývoj tady toho expanzního faktoru v různých kosmologických modelech. A hned říkám, že ten první model je ten, co nejblíž odpovídá našemu skutečnému vesmíru. Co to jsou ty písmenka? To jsou písmenka, ty označují, jaké je zastoupení ve vesmíru hmoty a jaké je zastoupení ve vesmíru takzvané temné energie, neboli kosmologické konstanty.
V tom našem je to zhruba 30% je hmota, z níž většina je temná, ale to se řekneme za chvíli, a zhruba 70% je právě v té takzvané kosmologické konstantě. Když se podíváte na ten vývoj, tak když jdete zpátky, tak samozřejmě ten faktor je menší. Vesmír byl menší. A když jdete zpátky, že jo, tady je čas v miliardách let, aha, potřebuji tohle používat, tak začátek té červené křivky je tady a to je zhruba před 13,8 miliardami let a to je bod, kdy byl velký třesk. Aha. Čili všechny vzdálenosti v celém vesmíru byly strknuté do bodu a od té doby vesmír expanduje. A vlastně vidíte, že ta rychlost expanze se mění. Ta rychlost expanze teď, to znamená ten sklon těch všech křivek, tady zlepených, je daný něčem, čemu se říká Hubbleova konstanta, která se měří experimentálně. A vlastně vidíte, že v tom našem vesmíru dokonce dochází k tomu, že ta expanze posléze urychluje a tady za nějakých 10-20 miliard let to nechceme vidět, jak to bude vypadat. Jak o tomhle s tom víme, jak jsme se to historicky dozvěděli? No historicky jsme se to dozvěděli tak, že lidé pozorovali vzdálené galaxie a koukali se na rychlosti jejich pohybu. A když se člověk kouká na blízké galaxie, tak některé se pohybují směrem k nám, některé od nás, že jo, různě prostě do různých směrů. Ale když se podíváte na ty opravdu vzdálené, tak vlastně zjišťovali, že všechny se pohybují pryč od nás. A čím dál ta galaxie byla pryč od nás, tak tím rychleji se pohybovala pryč. A to přesně odpovídá tomu konceptu toho, že celý vesmír expanduje. A jak to změříte? No, každá galaxie nebo každý takový objekt vyzařuje nějaké záření, že jo, nějaké spektrum záření od ultrafialového, někdy že jo, rentgenového, přes viditelnou oblast, infračervenou a tak dál. Tady je třeba příklad, máte nějakou galaxii v nějaké vzdálenosti, naměřili byste třeba jako funkci vlnových dílek různé intenzity a to, co tady vidíte, jsou nějaké spektrální čáry, třeba vodíku, že jo, tady ty výrazné a tak dál. Kdyby ta galaxie byla dál, tak ona sama pořád vyzařuje podobně, ale vzhledem k tomu, že je dál, tak to světlo, které k vám putuje, se takzvaně červeně posune. To je to, čemu se říká kosmologický červený posuv. A je to efekt takový, že vlastně celé to spektrum se posune do další vlnových dílek a ještě se vlastně protáhne. Takže to vidíte tady schematicky, že když tu stejnou galaxii dáte dál, tak celé spektrum je posunuté do další vlnových dílek, když ji dáte ještě dál, tak ještě do dalších a tak dál. A vlastně přesně z polohy těch spektrálních čar můžete zjistit, o kolik se to posunulo a změříte rychlost a z toho můžete změřit parametr, který mu se říká červený posuv, anglicky se mu říká redshift a protože to je kratší, tak většinou budu říkat redshift. Tenhle ten parametr je dobrý, protože to je experimentální parametr, čili můžete ho naměřit u jakýkoliv vzdálený galaxii a rovnou vám to říká vlastně, jak daleko ta galaxie od nás je. A změříte ho tak, že vezmete si pozorovnou vlnovou délku nějaké té čáry, že jo, třeba děleno vlastně, jaká je ta klidová nebo laboratorní délka, ta vyzářená délka té čáry, třeba spektrální. Uděláte podíl, odečtete jedničku. A proč odečtete jedničku? Protože když je blízko vás, tak samozřejmě ta pozorovaná vyzářená je stejná, takže vám vyjde nula. Jo? Čili u nás blízké objekty mají červený posuv nula. A čím jdete dál na kosmologických vzdálenostech, tak tím více posouvá spektrum a tím větší je tady ten takzvaný redshift. Dá se spočítat i přímo z toho expanzního faktoru a to je prostě velice užitečná vlastnost, takže člověk může uvádět buď to expanzní faktor nebo ten redshift. Vezmete si prostě převrácenou hodnotu toho faktoru a odečtete jedničku. Zase, dneska je to jednička, ten expanzní faktor, takže 1/1 převrácená hodnota 1 - 1 je 0, jo, čili vyjde vám 0. Raný vesmír, malé Ačko, to znamená velká převrácená hodnota, velký redshift a tak dále. Dobře, takže máme z tohohle z toho původně bylo napozorované, že vlastně právě vesmír expanduje a samozřejmě zajímavý je koukat se na, nebo zajímavý je, čím dál se koukáme, tak vlastně světlu trvalo dlouho, aby k nám taky dorazilo. A důležitý je právě ten související koncept toho, teda jak dlouho to tomu světlu trvalo, než k nám z toho objektu od té doby, co bylo vyzářené, dorazilo. A to je něco, čemu se anglicky říká look back time, a to je jako takový kompaktní výraz, že nebudu používat jiný. Čili prostě, když se koukáte zpátky, tak ze kdy, jak dlouho to trvalo, než k vám to světlo dorazilo. A tady máte vynesený ten takzvaný look back time, tu dobu, jak dlouho to tomu světlu trvalo, proti tomu redshiftu. Vy víte, že když se koukáte, nebo snad víte, že když se koukáte na slunce, tak to světlo, které vidíte v tuto chvíli, tak vlastně není to, jak slunce teď vypadá, ale jak vypadalo před 8 minutami. Protože světlo trvá zhruba 8 minut, než se dostane od slunce k zemi.
Tady, když si vezmete nějakou, čili tady v tomhle tom grafu, vzhledem k tomu, že nás světlí škále jsou miliardy let, tak by to byl puntík úplně tady v nule. Když se kouknete na galaxii, která má redshift 1, tak vidíme, že to trvalo tak zhruba 8 miliard let, než k nám to světlo doputovalo. Redshift 2 už je přes 10 miliard let. A samozřejmě ta křivka, která je zpočátku jako lineární, tak dál lineární být nemůže, protože vesmír má konečné stáří, a to stáří těch 13,8 miliard let. Čili čím jdete do vyššího toho redshiftu, tak tím vlastně blíž a blíž se blížíte k hodnotě 13,8, která je tady někde těsně pod 14. Takže když se koukáte třeba přesně, když se koukáte na galaxii s redshiftem 1, tak vidíte, jak vypadala v době, kdy tady ještě sluneční soustava nebyla. No, 6 miliard let, sluneční soustava je zhruba 5 miliard let stará, takže... A naopak, kdyby tam se koukali na nás, tak uvidí, jak to tady vypadalo, že jo, před, v době, kdy tady ještě ta sluneční soustava nebyla. Dobře, takže to je vlastně ten koncept, který je prostě zásadní v celé kosmologii, že na čím vzdálenější objekty se koukáte, tak tím hlouběji se vlastně koukáte do minulosti, protože vidíte, jak vesmír vypadal kdysi, ne tady, ale tam, že jo, někde, daleko. Z čeho se vesmír skládá? Jaký je naše poznání současný? Takže dnes stáří asi 13,8 miliard let. Většina, to je to, co jsem ukazoval v tom prvním grafu, tam jsem měl to takzvané omega lambda, jsem ukazoval 0,7, tak to je přesně zastoupení té takzvané temné energie, což pravděpodobně je jenom efekt konstanty v rovnicích obecné teorie relativity popisujících vývoj kosmologického modelu. Zbylých 30% je ta hmota, to, co jsem tam měl jako takzvané omega m, a dělí se na temnou hmotu a baryonickou. Ta baryonická hmota je všechno, co tvoří ten svět, který známe, to znamená atomy, molekuly, elementární částice, protony, elektrony a tak dál. A temná hmota, to nevíme, co ji tvoří, ale je jí daleko víc. Je jí víc než pětkrát tolik, než té baryonické. Dohromady ale, že ho můžeme brát jako je hmota, která vlastně v něčem se chová podobně, v něčem odlišně, a to je těch 30%. Zajímavý je podívat se, jaké bylo, ale tohle to složení není konstantní, není stále ve vesmíru, to se mění. Když se podíváme tak daleko, jak se podívat můžeme, což si řekneme proč za chvíli, to znamená na to reliktní záření z raného žahového vesmíru, čili to bylo uvolněné v době, kdy bylo vesmíru pouhých 380 tisíc let, plus minus autobus. A tenkrát vidíte, že složení bylo naprosto odlišné. Ale ne tak zcela naprosto. Nevidíte tam temnou energii. A to není proto, že tam nebyla, ale protože vlastně byla daleko menší část toho koláče, takže ji tady ani nemůžu nakreslit, nebo neby byla by vidět. Temná hmota zabírala skoro 2/3, baryonická hmota, tam normální hmota, skoro 12%, ale pořád jsou ve stejném poměru, jo? Čili ten se nemění. Ale podstatnou roli tam hrály fotony, čili energie v záření, tady vidíme, že jo, 15% zhruba, a neutrína v sobě měly taky velkou část energie, zhruba 10%. Proč a jak se tohle měnilo? Tak tady mám takový grafy, který ukazují, jak se vyvíjely tady ty hustoty s časem. Na tom předchozím slajdu jsem vám ukazoval vlastně dva snímky, dnes a v době 380 tisíc let po Big Bangu. A tady v tomhle grafu je závislost na čase od Big Bangu, kolik let, čili tady je. A je to logaritmická škála, abychom vůbec dokázali, že o ty různý časy a co se tam děje, znázornit v jednom grafu. Takže tady je 100 let, 10 tisíc let, milion let, 100 milionů a 10 miliard, čili tady jsme zhruba 13 miliard. Tady ten konec těch čar zatím. Tady je vynesená hustota, podle zdroje je to přímo v kilogramech na metr krychlový, a vidíte, že to jsou nějaký malinkatý čísla, že jo? 10 na minus 15 až tamhle 10 na minus 30. A zase je to logaritmický, čili jeden dílek tady je 5 řádů, čili 100 tisíckrát míň. A to, co vidíte, je, že jo, hmota, to je tady to červený, to je temná i baryonická hmota dohromady, to je těch 30%. A vidíte, že ta hustota, že jo, s časem klesá, a ten důvod je zcela jednoduchý. Hmota ve vesmíru dál, že jo, od velkého třesku žádná nevzniká, prostě ta, co tam byla, ta je tam pořád. Ale prostor expanduje. Takže čím se zvětšuje, že jo, hmotnost konstantní, objem roste, takže hmotnost děleno objemem klesá.
A jak roste objem? Roste jako třetí mocnina toho expanzního parametru. Když se zvětší vesmír, že v jednom rozměru dvakrát, tak objem vzroste osmkrát. Takže ta celá křivka je jako A na minus třetí, jako ten expanzní faktor na minus třetí, klesá rychle. Záření, tady vidíte, že dneska, to, co jsme viděli tam, tam jsme vůbec žádný fotony neviděli v těch koláčích dnes, tak vidíte, že okolik řádu je nižší ta hustota energie. Tam ta energie klesá daleko rychleji, čili v době uvolnění reduktního záření, to bylo zhruba tak tady, tak tam ještě nedominovala, ale skoro dominovala, kdybyste šli zpátky ještě nějakých pár desítek tisíc let po Big Bangu, tak byla stejná hustota. A kdybyste šli ještě dál do minulosti, tak vlastně hustota energie v záření byla daleko větší než v té hmotě. Čili proto se těm érám říká, podle toho, která ta hustota dominuje, éra záření, éra hmoty, a tady můžete říkat éra temné energie, protože teď už dominuje ta temná energie. A to, co je tady vidět, je právě, že ta temná energie, že je konstantní. Takže všechny ostatní hustoty klesají, ta zůstává konstantní a proto nakonec převládá. To záření se dá ukázat, že stejně jako hmota klesá jako A na minus třetí, tak záření klesá jako A na minus čtvrtou kvůli efektu toho redshiftu. Celý se to rozmělňuje jako A na minus třetí, ale ještě klesá energie o stejný faktor Ačka. No, čili celý to má poměrně jednoduchý vysvětlení. No dobře, tak vidíme, že jo, současný stav, nebo budu tady mávat, že jo, tímto laserem. Takže když se podíváme do raného vesmíru, tak samozřejmě vidíte, o kolik řádů ta hustota energie, že jo, v těch jednotlivých komponentách stoupala, kromě té temné energie, kterou šlo zcela bezpečně ignorovat v raném vesmíru. To znamená, že raný vesmír byl extrémně hustý a extrémně žhavý. Tady mám takovou zhruba časovou škálu historie vesmíru, takové schéma, že jo, tady v tom kolmém směru to zhruba ukazuje, jak jako vesmír expanduje. A tady máte čas, tady máte 13 miliard let, 10 miliard let, miliarda. Je to taková pseudologaritmická škála dole, aby se tam všechno vešlo, protože nejvíce toho dělo těch různých jako fundamentálních změn v raném vesmíru, teď se toho děje podstatně méně. Tady máte nějaký stovky milionů let, tady 380 tisíc let, čili uvolnění reduktního záření, a tady jste předtím. Tady je Big Bang, tady je nějaká inflace a tak dále. Když se díváte zpátky v čase, co vidíte ve vesmíru, tak dnes vidíte, že jo, kupy galaxií, galaxie, všechno možný. Kdybyste se koukali zpět, tak byste po nějaký době, že jo, cesty zpátky v časem, už neviděli kupy galaxií, protože ty se nestihly vytvořit. Kdybyste šli ještě dál, do nějakých stovek milionů let, tak už byste neviděl ani galaxie a přestali byste vidět pak i hvězdy, protože ty se nestihly vytvořit. A pak je nějaká doba, tady píšu doba temná, když tak se k ní nějak dostaneme, a tam je to období potom, kdy bylo uvolněné velké záření. Nicméně, když máte ten extrémně hustý a žhavý vesmír, tak samozřejmě, když máte něco, co je extrémně husté a extrémně žhavé, tak by to mělo zářit. Že má to nějakou teplotu. A cokoliv, když máte dostatečně husté a zahřeje to na nějakou teplotu, tak to vyzařuje. V základu jako takzvané záření černého tělesa, můžete se podívat, že slunce má teplotu na povrchu něco pod 6000 Kelvinů, tak vyzařuje, že jo, nějaké spektrum, to je zastoupení vlnových délek. Většina toho je ve viditelné oblasti. Díky tomu my vidíme optické světlo ve viditelné oblasti, jinak bychom špatně nic neviděli. Když se podíváte na něco, rozžavíte nějaký kov, že jo, do ruda, tak že jo, tady třeba 1800 Kelvinů, nemusí to být kov, může to být cokoliv, co zahřejete na 1800 Kelvinů, ale to vyzařuje nejvíc, že jo, tady vidíte, jsou posunuté vlnové délky, tady už to není tolik ve viditelné oblasti, už je to víc infračervené. Ale má to tedy ještě odsázek ve viditelné oblasti, což způsobuje, že to vidíte žhnout červeně. Jo, čili nejdelší vlnové délky viditelného spektra červené. Země, povrch Země, zhruba 300 Kelvinů, tak taky vyzařuje, ale daleko dál v infračervené oblasti. Tady vidíte, že vlnová délka je zhruba, já nevím, 10-15 mikrometrů, jo, čili daleko delší. Takže samozřejmě otázka je, uvidíme nějaké záření, nebo uvidíme, jsme schopni vidět nějaké záření, které by bylo z toho raného žhavého vesmíru? Jsme, už to je skoro 60 let, co bylo napozorované, a to bychom měli vidět ve všech směrech. A to je záření, které má ale teplotu 2,7 Kelvinu, to znamená necelé 3 stupně nad absolutní nulou. Jo, pík toho záření, že jo, zase podobná křivka, ale tady jsou jiné jednotky, pík je zhruba na 1 mm. No, čili to jsou, tady píšou, že to je vzdálená infračervená, ale spíš to jsou mikrovlny, takže je to mikrovlnné záření. A odpovídá to zhruba zářením, na kterých se kdysi vysílala analogová televize, dokud se chytala na anténu. Takže kdybyste měli starou televizi, rozladili někam mimo stanice, tak byste na televizi viděli část taky reliktního záření z Big Bangu.
Takhle chladný záření z Big Bangu, těžko. A to proto, že samozřejmě, že celý se to zase posouvá díky tomu redshiftu, čili to, co vidíme teď na těchto dlouhých vlnových dílkách a té nízké teplotě, tak v raném vesmíru bylo na daleko kratších vlnových dílkách a to znamená také na daleko vyšší teplotě. A ta teplota se spočítá jednoduše zpětně, že vezmeme teplotu dnes, těch 2,7 Kelvinů, a přenásobíme to 1 plus redshiftem. Takže v době, kdy bylo uvolněný těch 380 tisíc let po Big Bangu, tak když to přenásobíte, to odpovídá redshiftu zhruba 1000, 1100, přenásobíte a dostanete teplotu asi 3000 Kelvinů. Čili když bylo uvolněné to elektrické záření, mělo teplotu asi 3000 Kelvinů. Pík byl v infračervené oblasti, ne v mikrovlnách. A to znamená, že ještě leco z toho zasahovalo i do viditelné oblasti. Tohle relikní záření, to nám říká, jak vesmír vypadal právě v téhle době. No, čili to je prostě základní naše informace o raném vesmíru. A ukážeme si a řekneme si, co z toho můžeme vidět a co nám to říká o tom, co se dělo před touto dobou a co se děje po této době. Tak když se podíváme, že jo, na celou oblohu a budeme se koukat, že jo, právě na těch mikrovlnách, že jo, a hledat to mikrovlnné záření, to relikní, a uděláme mapu, jako jakou teplotu naměříme po různých částech oblohy, tak tohle je mapa celé oblohy, ale je to celkem jedno, v jakých je souřadnicích a tak, což za chvíli nebude jedno, protože všude vidíme stejnou teplotu. No, všude vidíme 2,728 Kelvinů, no, čili přesně takovou křivku toho černého tělesa s touto teplotou, což je skvělé, nebo skvělé, no, může to připadnout skvělé, protože to dokazuje izotropii vesmíru v té rané fázi, to znamená, že ve všech směrech stejné vlastnosti, není preferovaný směr. Dokazuje to taky homogenitu raného vesmíru, že vlastně všude, prostě když se koukáme na jednu stranu a třeba někam úplně na opačnou, že vlastně ty vlastnosti byly stejné. Čili to je skvělý a vlastně to je jeden ze základních kamenů vůbec našich kosmologických modelů. To, co na tom není tak skvělý, je to, že kdyby to bylo úplně přesně homogenní, tak není důvod, aby někde vznikly nějaké objekty. Protože když je všude stejná hustota, tak prostě vesmír bude expandovat, hustota bude klesat, ale není důvod, aby někde to zhoustlo víc než jinde. No? Čili je dobrý podívat se, jestli nejsou nějaké droboučké odchylky a zjevně prostě budou až někde na vyšším desetinném místě, jestli nějaké budou, teda mluvím o tom v minulosti, tohle to jsou data z družice Kobe, která publikovala výsledky v roce 1992 nebo 3. Takže to, co můžete udělat, je odečtete tuhle tu teplotu z mapy nebe a koukáte se na drobné odchylky od těch 2,728. A nejdřív uvidíte tohle. To je na teplotě, že maximum té odchylky je zhruba 3 milikelviny, čili zhruba na úrovni 10⁻³, setina procenta. A vidíte, že na jedné straně nebe vidíte něco trochu chladnějšího, trochu nižší teplotu a tady vidíte trošku vyšší teplotu. A rovnou teda, když už abych řekl, jaká je ta mapa toho nebe, tak tady to jsou takzvané galaktické souřadnice, takže tady uprostřed je směr, kdybychom se koukali do středu naší galaxie, do středu Mléčné dráhy. Nahoře je takzvaný galaktický severní pól, dole galaktický jižní pól a tohle je rovina galaktického disku. Jo? Čili sedíme v Mléčné dráze někde na půl cesty, že jo, ke kraji. A tady ten bod, že jo, úplně tady, tak tady a tady, že jo, na obou stranách, když to je mapa celého nebe, tak to je opačně od galaktického středu proti polostředu. Tohle je velice zajímavý, ale vlastně to není, neříká nám to nic o tom úplně nejradnějším vesmíru. Tohle je efekt vlastně speciálně relativistický, je to efekt našeho pohybu. Čili to je efekt toho, že se Země, Slunce, sluneční soustava, že jo, vlastně celá naše skupina galaxií pohybuje nějakou rychlostí vůči tomu relativnímu záření. Což je zajímavý koncept, protože když vám někdo tvrdí, že ve vesmíru není žádná preferovaná souřadná soustava, tak je preferovaná soustava, nebo je spousta preferovaných soustav a to jsou ty, které jsou v klidu vůči relativnímu záření. Takže my nejsme v klidu. Kdybyste byli v takové soustavě, která je v klidu vůči tomu relativnímu záření, tak byste tohle neviděli. Jo? Viděli byste, na téhle úrovni byste neviděli žádný tady ten efekt. Jo? Čili na jednu stranu větší, na druhou menší. Samozřejmě to znamená, my letíme směrem tímhle s tím, takže před náma vidíme o něco, o trošičku, že jo? O setinu procenta, o desetinu procenta vyšší teplotu a v druhém směru vidíme o desetinu menší. Dobře, tak odečteme tenhle ten efekt a co dál, že jo? Protože chceme vidět něco víc. A to právě, že bylo slavný na té družici Kobe, že to dokázala odečíst, to znamená, tady už se dostává na daleko vyšší přesnost, tady už to je, tady je 18 mikrokelvinů. Jo, čili když to podělíte
3 kelviny, tak je to odchylka zhruba řádu 10⁵, čili prostě 10⁵ stupňů odchylka. Čili mrňavá odchylka. Tady samozřejmě vidíte vyzařování z naší galaxie, takže to nás tak úplně nezajímá, ale když se podíváte mimo rovinu galaxie, tak tady vidíte fleky teplejší a chladnější. A to znamená, že tohle to vám ukazuje, že tenkrát byly na této úrovni hustotní fluktuace s podobnou amplitudou. To bylo začátkem 90. let, tady prostě v 2018 byla poslední analýza, družice Planck, daleko detailnější, daleko přesnější úlovy, perfektní rozlišení, tak tohle je nejlepší mapa, kterou máme teď. A to, co vidíte, ty modré tyčky, tak to jsou místa, která jsou trochu chladnější, a ty červené a do hněda jsou ty, která jsou trošičku teplejší. A tohle vám přesně říká, že na této úrovni byly tenkrát, že v tom raném vesmíru, droboučké fluktuace hustoty, čili o trošičku vyšší hustota, o trošičku nižší hustota a tak dále. A zajímavé je podívat se na amplitudu, čili jak velké. Tak tady vidíte, že tady ty maximální úplně, čili na této úhlové škále, že to je nějakých 300 mikrokelvinů, takže to podělíte 3 kelviny, tak je to zhruba řádu 10⁴. A to jsou úplně ty největší. Většina toho je prostě méně než těch 10⁴. Což znamená, že zrovna při tomhle tom, že redshiftu, čili v tom věku vesmíru, tak zároveň ta amplituda té normální hmoty baryonické, těch hustotních fluktuací, byla zhruba 10⁴. To znamená, když si vezmete nějaký objem vesmíru, který váží 1 kg a vezmete si další stejně velký objem, tak ten se bude lišit maximálně o 1/10 gramu. No, a když si vezmete všechny možný, tak ty se budou taky a spíš míň. No, čili úplně perfektně homogenní, až na tady ty drobiny. Tyhle ty drobné hustotní výchylky, tak samozřejmě tam, kde je trošičku vyšší a necháte to vyvíjet, tak samozřejmě postupně budou gravitačně převládat a budou k sobě stavovat hmotu. A tam, kde je naopak trošičku nižší, tak odtamtud bude hmota utíkat. Takže i tohle je základ vzniku nějaké struktury. Ale vy se můžete podívat, jak by se tyhle ty fluktuace amplitudy 10⁴ vyvíjely. A je to docela jednoduchý, protože ta amplituda těch výchylek roste lineárně právě s tím expandním faktorem. Takže jestli vesmír expandoval zhruba 1000x do té doby, tak bychom měli 1000x vyšší amplitudu. Což znamená, dneska bychom měli 10⁻¹. No, čili kdybychom vzali různý objemy vesmíru, tak by se lišili maximálně o 10% v hustotě. A to je strašně málo. To vůbec nestačí na to, aby se cokoliv vytvořilo na této škále. Neměli bychom žádné galaxie, žádné kupy galaxií, nic. No. K tomu, aby k něčemu takovému došlo, potřebujeme minimálně 100%, čili 10⁻, ne-li víc, jo. Pak může dojít, jo, ke gravitačnímu kolapsu. Takže tady vidíme, že už jako něco v tom chybí, v tom obrázku. Takže amplituda těch baryonických fluktuací té normální hmoty je příliš malá na to, aby sama o sobě vytvořila struktury. Než si řekneme teda, jak je možné to vytvořit, tak si ještě řekněme něco víc o tom realitním záření. Proč těch 380 000 let je důležitý? No proto, že když máte, že raný vesmír, a když byl tak žhavý, tak to bylo zcela ionizované, že neměli jste atomy, měli jste roztrhané, že jádra lehkých prvků, nejlehčích, plus elektrony, plus že neutrína, fotony, temná hmota, a tím to skoro hasne. A samozřejmě tohle plazma, jak ten vesmír expanduje, tak chladne. A chladne až právě při tom redshiftu zhruba těch 1100, tak už je teplota dostatečně nízká, že dokážou vzniknout a udržet se atomy. To znamená, že elektrony, když se chytí k protonu, protože nejběžnější jsou jádra vodíku, protony, tak dokážou vydržet jako atomární vodík. Dřív byla energie příliš vysoká, takže vždycky by se našly nějaké fotony, které by je okamžitě otrhly. No, po tomto redshiftu už můžou existovat. To je poprvé, kdy ve vesmíru začínají existovat neutrální atomy. Vodík dominuje vlastně ty jádra, které ve vesmíru byly po Big Bangu, tak je to jenom 5 nejlehčích stabilních jader, čili je to jádro vodíku, jádro deutéria, helium 3, helium 4 a litium 7, nic jiného. Veškeré ostatní prvky, přijďte před týdnem, mělo to přednášku Ondřej Pejcha, se tvoří, až když vzniknou hvězdy. Ten proces se atomově nazývá rekombinace, takže my té době říkáme doba rekombinace. Hlediska normální atomové fyziky je to logický název, protože většinou něco ionizujete a když se vrátí zpátky ten elektron, tak se rekombinuje. Z hlediska vesmíru je to nesmysl, protože to nemůže být rekombinace, když nic bylo kombinovaný předtím. Takže z hlediska vesmíru by bylo lepší to neříkat kombinace, ale říkáme tomu rekombinace. Jak vypadal vesmír před tou rekombinací? Takže měli jste
jádra, že jo, teda nejvíc protony plus pár těch dalších lehčích jader a elektrony a fotony a neutrína, ten hmotu. Ty fotony, jakmile vidí volný elektron, tak se na nich velice účinně rozptylují. To znamená, srazí se s elektronem a foton z něj směr letí jinam. Předají si trošičku energie a tak dále. Tomu procesu říká Thomsonův rozptyl, anebo když si trošičku předávají energie, tak Comptonův rozptyl. A je to strašně účinný. Nicméně, když máte pak neutrální vodík, když už ten elektron sedí u protonu, tak fotony je ignorují, pokud nemají přesně tu energii, tu vlnovou délku potřebnou k excitaci dané spektrální čáry vodíku. A většina jich nemá, takže většina zcela ignoruje vodík a letí pryč volně. Takže je to doba skutečně, kdy se mohou fotony uvolnit a proto je pozorujeme. Tady je drobná animace, není to simulace, je to animace prostě ze stránek NASA. Schémátko, vesmír před rekombinací, čili to červené, tak to jsou hlavně protony nebo jádra, kladná. Zelené tečky jsou elektrony a tady ty modré, tady ty šmouhy, tak to jsou jako fotony. A se mi to podaří spustit, aha, musím vypnout laser. No, dobrý. Takže vidíte, ty fotony, jak narazí na zelený elektron, tak mění směr, letí někam jinam. A teď za chvíli nastane to, že dojde k rekombinaci a máte najednou neutrální atomy, to jsou ty hnědé fleky, a foton letí. Jo? Čili foton původně infračervený většinou, že jo? Tak letí vesmírem. Vesmír byl temný, pak se byly první hvězdy, první galaxie a vidíte, že se mění vlnová délka. Tady schematicky je to ve viditelné oblasti, čili žlutý postupně. Nic se s ním nestane. Pokud náhodou nepoletí kolem nějaké kupy galaxií, tak se může vychylit dráha gravitačním čočkováním, anebo pokud neproletí, že jo, nějakou kupou galaxií, kde je žhavý plyn ionizovaný a kde se může zase rozptýlit na elektrony. Většinou teda ale nic nepotkají a letí dál a letí, že jo, už je celý červený, že jo, čili už bude někde v mikrovlnách asi a blíží se k mléčné dráze, takže stále klesá energie, čili už se to posouvá skutečně těch mikrovln a potká druhý Planck, takže 13 miliard let se letí vesmírem a pak potká blbou družici. Naštěstí, jinak bychom o tom nevěděli. Takže. Jaký mají tady to rozptylování fotonů, jaký to má ale vliv na tu baryonickou hmotu? Ty fotony sami o sobě, jak se rozptylují na těch elektronech, tak vlastně ta dráha mezi jednotlivými strážkami, tak tomu se říká střední volná dráha, tak ta je kratičká. A vlastně čím je hustší prostředí, tím kratší. Čili samozřejmě, že v nejranějším vesmíru hustota byla ještě větší, tak extrémně krátká, postupně, že byla delší. A fotony teda konají něco, čemu se říká náhodná procházka. Jo, čili jde jedním směrem, srazí se jediným a tak dále. A to si člověk může, že jo, jenom pro nějakou jednoduchou vizualizaci, takže foton začal uprostřed a dělá náhodnou procházku. Takže vidíte, každá změna směruje to, že potká elektron. No. A šněruje si to a necháme ho si to šněrovat. Ale to, co je podstatné, kdybyste chytili foton v nějakou chvíli, tak vůbec nevíte, kam původně směřoval a odkud směřoval. No, čili úplně se ztrácí směrová informace. Čili odkud to přišlo. Takže vlastně dál než do tady té doby ve vesmíru vidět nemůžeme elektromagnetickým zářením, protože to záření se to pak neletělo rovně, na co jsme zvyklí, ale šněrovalo se to náhodnými směry. Takže vlastně vesmír je pro optické záření takzvaně opticky tlustý, byl by jako zamlžený a s elektromagnetickým zářením nedokážeme dál dohlédnout. Čili to je nejdál, co dokážeme dohlédnout. Takže když chceme vědět něco o ranějším vesmíru, tak si musí podívat na tom, co v tom záření vidíme v tu chvíli. A nebo se dělal gravitačními vlnami, ale to dneska necháme. Takže vesmír je dál neprůhledný. Co to znamená taky? To znamená, že foton už nemůže mít roli nosiče informace. Protože vlastně se pohybuje strašně neefektivně. Když byste se podívali od začátku, do jaké vzdálenosti se dostane za nějaký čas, tak ta vzdálenost je úměrná zhruba odmocnění z toho času. Takže vůbec to neroste lineárně s časem, ale s odmocněnou z času.
Když byste se podívali na rychlost toho, tak ta bude 1/1 z času, čili vlastně rychlost jde do větší vzdálenosti, jde k nule. Takže vlastně žádnou informaci, je blbej nápad posílat informaci čímkoliv elektromagnetickým, světlem, rádiovými vlnami, ničím. Takže vlastně je potřeba posílat informaci něčím jiným a za chvíli se řekneme čím. Myslím, že hned na dalším slajdu. Dobře, takže baryonická hmota. Baryonická hmota, tak dobře, víme, že tam jsou byť droboučky, ale jsou tam nějaké hustotní fluktuace. Takže ta jádra, že jo, tak ty se samozřejmě přitahují i gravitačně. Takže rádi by vytvořili, že jo, na těch hustších místech nějakou, že jo, větší strukturu. Zároveň ji přitahuje ta temná hmota, která tam všude je. Ale to, že se na nich rozptýlují ty fotony, tak to vlastně působí efekt tlaku záření. Takže jakmile se trošku jako nahromadí, nahloučí ta baryonická hmota, tak fotony tlačí pryč od sebe. Takže vlastně brání tomu zahuštění. Takže tady je jenom takový schémátko, dva kusy baryonické hmoty, rádi by se přitáhly gravitačně, ale tlak záření jim to nedovoluje. Takže vlastně smůla. Co to dělá? Tady ten efekt tím, že vlastně jsou dvě síly, které působí proti sobě, budí oscilace. A jsou to normální hustotní oscilace, takže akustické oscilace. Takže vlastně v celém vesmíru na různých škálách prostě dochází k normálnímu akustickému vlnění. A právě ty zvukové vlny jsou nosičem informace v tom raném vesmíru před rekombinací. Protože ty se můžou šířit, že, tím vesmírem. Ty nemají problém, prostě šířejí se různými směry na různých vlnových dílkách. A dokonce v raném vesmíru mají extrémní rychlost. Mají rychlost téměř 60% rychlosti světla, neboli 1/1/3 přesně. Jak vesmír postupně expanduje, tak ta rychlost trochu klesá, ale prostě jsou to pořád vysoké rychlosti, takže není to zase žádný velký problém. Důsledek samozřejmě pro baryony je ten, že ty hustotní fluktuace nemůžou růst, nemůžou být hustější a hustější, čili nemůžou vznikat struktury před tou rekombinací. No, protože jakmile se chtějí sloučit, tlak záření nedovolí. Po rekombinaci fotony jsou volné, už se nerozptylují, tlak záření není, oscilace končí. Čili až pak může docházet k většímu zloučení těch baryonů. Temná hmota, ta má ten benefit, že ta ignoruje tlak záření, ten na ní vůbec nepůsobí, neznáme žádnou interakci, která by jako byla mezi částicemi temné hmoty a s fotony, kromě normální gravitační teda. Takže ty hustotní fluktuace temné hmoty, ty mohou růst nerušeně i před rekombinací. Když se podíváme zpátky na tu mapu, tak zatím jediné, co jsme z toho říkali, je vlastně amplituda, že to znamená, že vlastně fluktuace baryonické hmoty jsou malé na to, aby sami vytvořily nějakou strukturu. Tak z té mapy samozřejmě můžeme, je tam daleko více informace v té mapě. Jsou tam struktury na různých hulových škálách, čili my můžeme tu mapu pořádně vytěžit a změřit z toho spoustu statistických vlastností. Třeba chceme vědět, že na jakých hulových škálách je jak moc struktury, čili jsou tam, že vlastně vidíte, že tady je nějaký charakteristický zrnění určitý velikosti, ale jsou tady nějaký větší fleky, menší a tak dále. Čili to, co chcete změřit, například můžete udělat tak, že se vezmete dva body někde na nebi ve vzdálenosti od sebe nějaký daný úhel, třeba 90 stupňů. A podíváte se, že v jednom místě, jaká je ta odchylka, že plus 10 na minus něco kelvinu, v druhém třeba minus 10 na něco kelvinu. Vynásobíte to a vezmete další dvojici bodů a sečtete to pro všechny body. No? A tohle to postupně uděláte pro všechny různý úhly a analýza téhle veličiny vám pak řekne, jak moc je struktury na daný úhlový škále. A to je něco, z čeho pak můžete udělat úhlové spektrum a to je to, co máte vykreslené tady. Čili tohle je úhlové spektrum těch fluktuací. Tady dole že je podivná škála, tady máte úhel právě, jak daleko od sebe se koukáte na nebi. Tady dole je 90 stupňů, tady je 1 stupeň, tady je 0,2 stupňů, 0,1, 0,07. A rovnou tady vidíte, že někde kolem 1 stupně vidíte maximum, že tam je nejvíc struktury. Pak je tady další pík, další. Tohle je přímo otisk těch akustických oscilací, o kterých jsem vám říkal. Čili to je otisk toho, že ten vesmír opravdu osciloval. A ten první pík odpovídá tomu, jak je na nebi úhlově velká oblast, která za dobu do té doby, než se uvolnily ty fotony, dokázala poprvé se zahustit. Čili největší škála, která dokázala se zahustit maximálně. Ten další pík je škála, která se dokázala zahustit a zředit. Třetí pík je dvojí zahuštění a tak dále. Čili to jsou normálně vyšší harmonické frekvence.
A ty vlastnosti těch píků vám řeknou spoustu věcí o vesmíru. Ten první, ta poloha toho prvního, na jakým úhlu vidíte, že je to maximum, tak vám řekne třeba, jak byl velký takzvaný horizont, zvukový horizont, teda nutno říct, protože zvuk nesl informaci, v době uvolnění toho záření, čili jak velká oblast spolu dokázala komunikovat s tom vesmíru. Jo, my teď vidíme oblast, která je těch necelých 14 miliard let, že jo, nebo z té oblasti k nám mohly doputovat fotony, čili to je zhruba náš horizont, tenkrát byl samozřejmě menší, jak velkou oblast se dokázali vidět. Takže tohle z toho řeknete a z toho rovnou vidíme, že právě součet těch omek, co jsem tam ukazoval, těch hustot, že dává jedničku s nějakou experimentální přesností. To znamená, že hustota ve vesmíru celkově je kritická a vesmír je takzvaně plochý. A tak dále, že jo, spousta informací, kolik je baryonů, kolik je temné hmoty, jaká je Hubbleova konstanta, spousta věcí se z toho dá naměřit. Ale my se podívejme zpátky k tomu našemu tématu, abych úplně neodbíhal, co to znamená pro ty fluktuace, co se s nima může dít. Tak už jsem říkal, že ty baryony sami o sobě nemůžou nic vytvořit, ale máme tam právě tu temnou hmotu, kde ty fluktuace mohly být vyšší. Nemusely být omezený těmi oscilacemi, ale mohly být vyšší. Takže poté, co se uvolní fotony, tak baryony naskáčou tam, kde byla ta temná hmota, kde jsou zahuštění temné hmoty. A v těchto z těch zahuštěních, v těch jako věcech, v těch strukturách, co už vytvořila temná hmota, tak tam dochází k dostatečnému zahuštění té baryonské hmoty, že může vytvářet hvězdy, galaxie a tak dále, všechno další. Jo? Čili bez té temné hmoty, bez nějaké té kostry a struktury, co vytvořila, bychom tady nebyli. By tady nebyly žádné galaxie, nic. Takže právě ty různé galaxie, kupy galaxie a tak dále vznikají v těchto oblastech, kterým se říká hala temné hmoty. Z tohle z toho pohledu, teď když víme, co se dělo tady, čili tohle je ta éra před tou rekombinací, čili tady byly ty hustotní oscilace, tady byl vesmír ionizovaný. Tady se uvolnilo to relitní záření, čili v té době, že jo, vesmír se zneutralizoval a tady byl vesmír neutrální. A tady vidíte poznámku, která říká, že jo, Dark Ages, doba temna. To proto, že vlastně poté, co se uvolnili fotony relitního záření, kdybyste tam viděli, tak byste asi viděli, protože vlastně jste viděli, že 3000 kelvinů, tak to bude, to má ještě dost viditelných fotonů, čili minimálně nějaký červený záření byste viděli všude. Ale ty fotony prostě letí vesmírem, že jo, do všech směrů, vesmír, že jo, posouvá se vlnová délka, za chvíli byste neviděli nic. A neviděli byste nic až do nějakých 200 až 300 milionů let, než vzniknou první hvězdy. Jo? Čili nejsou žádný zdroje, nejsou hvězdy, nejsou kvasary, není nic, čili proto doba temna. Je to extrémně zajímavá doba, tam ještě úplně observačně se spoustu věcí nedosáhneme, ale jsou metody, jak jako dosáhnout do této. A co vlastně chcete pozorovat? Tam chcete pozorovat něco, co dělá ten atomární plyn. Jo? Ale o tom se dneska dál bavit nebudeme. Takže potom vznikají, že jo, právě 200 až 300 milionů let potom vzniknou první hvězdy a zhruba 400 až 600 začínají vznikat první galaxie milionů let po velkém třesku a postupně další struktury. Pojďme se podívat, když teda máte nějakou, že jo, takže důležitý je, co dělá ta temná hmota, protože tam měla, že jo, větší ty fluktuace. Tak pojďme se podívat, jak vlastně, když máte nějakou oblast, kde je víc té temné hmoty hustější, tak jak vlastně ta gravitačně skolabuje. Když to necháte vyvíjet jenom, že gravitace je prostě hustější oblast, tak ji stahuje. Tak tady je model, který se dá spočítat relativně jednoduše a to je prostě úplně ten idealizovaný, že máte izolovanou oblast, je perfektně sféricky symetrická a koukáte se, že jo, v dané sféře, že jo, máte nějakou hmotu a ta vám, jak se gravitačně přitahuje, tak se vám zahušťuje. To, co máte vynesený tady, je na svislý ose hustotu a na vodorovný ose ten expanzní faktor, jak vesmír expanduje. A vynesený, nemám tam vynesený čas, protože v tom expanzním faktoru je jednoduše vidět, že okolní hustota toho vesmíru, ta hustota hmoty obecně klesá jako a na minus třetí, prostě klesá, vesmír expanduje. A zpočátku, když máte tu hustější oblast, tak se vyvíjí skoro perfektně stejně, ale trošičku pomaleji. To znamená, hustota neklesá tak rychle, protože ta gravitace je trošku víc drží pohromadě. Takže vlastně okolní vesmír, že jo, expanduje, že jo, teda celý vesmír expanduje, ale tam ta hustota klesá rychle, v téhle oblasti pomaleji. A jak ta gravitace, že jo, stahuje tu hmotu, tak postupně vidíte, že jo, pomalejší a pomalejší pokles té hustoty, až dojde tady k tomu, čemu říkají turnaround, čili že vlastně přestane ta oblast expandovat a začne se stahovat. Jo? Čili začne opravdu kolabovat i v tom expandujícím vesmíru.
Tady, kdyby to bylo perfektně sféricky symetrický, tak by nic nebránilo tomu, aby všechno se to zhroutilo do bodu, vytvořilo to nějakou černou díru a tak dále. Ve skutečném vesmíru samozřejmě nic není úplně perfektně sféricky symetrický, takže vlastně tam dojde k interakcím jako skluků té hmoty a vytvoří vám to nakonec po nějakém procesu, kterému se anglicky říká violent relaxation, čili něco jako surová relaxace, tak se ustaví nějaký statisticky dobře jako definovaný a vázaný objekt. A ten už pak je vlastně jakoby vymrzlý z toho vesmíru, čili má, dosáhne nějaký hustoty a ta se dál nemění. Jo? Čili hustota okolního vesmíru klesá, tady ten objekt už je vytvořený a sedí. Čili když ta gravitace převáží na tou expanzí, tak vzniká takovýhle sférický objekt, říkáme tomu právě halo temné hmoty. A ty budou vznikat na nejrůznějších škalách podle toho, jak velké byly ty oblasti s vyšší hustotou v té temné hmoty. A dá se ukázat poměrně jednoduše, že menší hala vznikají dřív než větší. A čistě proto, že ty menší oblasti spolu mohly komunikovat dřív než ty větší. Jo, že trvá nějakou dobu, než ta větší oblast zjistí, že tamhle daleko je něco, co je taky hustší a že to může kolabovat. Čili vlastně je tady nějaká hierarchie, v tomhle modelu vesmíru, že nejdřív vznikají menší objekty a pak větší. Odpovídá to ostatně tomu, že vlastně v tom vesmíru, že nejdřív byly galaxie, pak kupy a teď vznikají nadkupy, čili postupně větší a větší. Nic není ve vesmíru perfektně sférický, symetrický ani z počátku, takže co se děje, když máte nesférickou oblast? Tak dobrý vodítko vám může dát, když se vezmete nějakou elipsoidální oblast. Čili budete mít nějakou oblast, tady to je nějaká plocha hustoty, že? Samozřejmě to má různou hustotu, ale dejme tomu, že to má nějakou elipsoidální symetrii a máte tři různé osy. Jo? Čili nejkratší, to je ta modrá, delší zelená, nejdelší červená. A dá se ukázat, že vlastně v tomhle systému ta rychlost kolapsu podle různých osy je různá. Že nejrychleji to většinou skolabuje podle té kratší osy. Takže když to necháte skolabovat podle té modré osy, tak vám vznikne placatý útvar a tomu se říká Zeldovičova palačinka. Má to svůj důvod, proč zrovna jako tady ten důvod, objekt udáváme speciální jméno, který vidíme za chvilku. Čili nejdřív se vám to splácne a samozřejmě, kdyby to bylo izolovaný a vyvíjelo by se to dál, tak pak se to splácne podle zelené osy a pak podle červené. Jo, čili postupně, že to dokolabuje zase do nějakého objektu. Ve vesmíru nemáte izolované tyhle oblasti, vždycky z nich je spousta. Takže když se vezmete několik tady těch nesférických oblastí a začnou, že nejdřív vám vytvoří nějakou plochu nebo placatější oblast, tak jak jich máte víc, tak oni se samozřejmě začnou překrývat. Tady, čili to je něco, čemu říkám tady superpozice palačinek, je tady simulace jednoduchá toho, jak by se vyvíjela, že jo, hmota rozmístěná v nějaký takovýhle kostce, od nějakého redshiftu 20 do redshiftu 0, ale to je celkem jedno. Tady je temná hmota, tady je plyn, kdyby tam byl na to naskákaný, že jo, barynický plyn, atomy. A dívejte se, a ono se něco stane hodně rychle a pak se to děje hodně pomalu, takže sledujte. No a teď už se vytvořil systém palačinek, které se na zájem probítají, čili ploší útvary. A tam, kde se protínají, tam je samozřejmě zvýšená hustota, jo? Čili na průsečících, čili nějakých filamentech. A tam, kde se potká několik těch filamentů, tak tam je samozřejmě ještě větší, že jo? Tam jsou nějaký uzly. A když to necháte vyvíjet dál, tak samozřejmě pořád vidíte nějakou tu významnou, že jo? Ty, kde byly ty nejvýznamnější palačinky nebo ty plochy a vznikají vám postupně, že jo? Oblasti, kde pravděpodobně, že jo? Tady budou asi kupy galaxií a tohle z toho jednotlivý ty tyčky by byly galaxie. Takže vlastně už na tady tom triviálním modelu se dá, že prostě máváním rukama skoro vysvětlit, jak by ta struktura měla vypadat. Takže máte ty placaté oblasti a teď, když máte, že jo, dvě placaté oblasti, tak samozřejmě podél toho jejich průsečíku, tak tam bude, že jo, vyšší hustota. Ta hierarchie těch oblastí v té struktuře, co budou, tak nejmenší hustota bude, že jo, mezi, prostě v těch jako oblastech uvnitř. Tady můžete říkat cely třeba, nebo voids. Pak jsou ty stěny, to jsou ty samotné jako palačinky, walls si můžete říkat, průniky, ty hrany, tak to jsou filaments, to jsou vlákna, že jo, vlastně hmoty. A samozřejmě v průsečíku těch vláken nebo těch hran, tak jsou nějaký uzly. A tam, že jo, by měly být maximální hustoty a tam byste čekali, že by měly vznikat ty největší struktury. A tohle z toho celé je takový velice triviální a mávání rukama, ale je to překvapivě dobrý popis toho, co teď uvidíme, že vychází ze simulací na superpočítačích, jak vzniká struktura ve vesmíru.
Čili celkově se tomu říká Cosmic Web, jestli tomu chcete říkat kosmická síť, to není úplně síť, protože to je celý 3D, pavučina, pěna, možná podhoubí by bylo nejlepší. Tak pojďme se podívat na simulace. Tady to je jedna z roku 2005, takzvaná Millennium Simulation. A to, co uvidíte, je tady to je simulace čistě temné hmoty. Čili to, co vidíte ty barvy, tak je všecko temná hmota, zabarvená, abychom ji viděli. A uvidíte oblasti, že kde je nižší hustota, vyšší hustota. Čili tady ty tmavší oblasti, tak tam je nižší hustota a tady ty světlejší, tak tam je vyšší hustota. A tady to je vývoj zhruba od Redshiftu 20 do dneška, do dnešního, čili do nuly. A tamhle nějaká škála 50 megaparseků vzdálenosti. Vzdálenost od nás ke galaxii v Andromedě je necelý megaparsek, milion parseků, asi 0,8, takže to je jako desítky vzdáleností od nás k Andromedě. Takže nejdřív se vypadá, že toho moc neděje, ale postupně vidíte, že vlastně skutečně tady vznikají že ty prázdné oblasti, kde toho moc není a klesá tam hustota. A naopak, tady už se vám vytváří síť, že tady vidíte ty vlákna nejrůznější a že ty prázdné oblasti jakoby expandují, tam klesá hustota, to jsou ty voidy. A samozřejmě tam, kde se potkávají ty vlákna, tam, tak tam dostáváte maximální hustotu. A tady už se blížíme k nule, za chvíli bude nula a v nule vzniknul Max Planckův ústav. Tak. Tady, v těch nejhustějších oblastech, abych to ukázal i pro ostatní na internetu, tak tady očekáváme, že by byly místa, kde budou největší kopy galaxií vytvořené. Ale tady pořád nejsou baryony, to je jenom temná hmota. Pojďme se podívat, že ta struktura té celé simulace je daleko větší a daleko bohatší. Tady je ta kostka, kterou počítali, čili oni si musí vzít nějaký objem ve vesmíru, tam dát spoustu částeček temné hmoty, počítá asi 10 miliard nebo tak nějak, a nechají to čistě gravitačně vyvíjet. Samozřejmě oni je dají jako nějak s drobnými zahuštěninami, které odpovídají právě pozorování storočního záření, a nechají to vyvíjet a tohle je výsledek. Čili tohle je struktura vesmíru dnes v temné hmotě, čistě v temné hmotě, bez baryonů, jak by vypadala. Takže vidíte, že to je prostě takovýhle složitá houba, skutečně nejlíp asi, protože to je opravdu to rozdělený, tohle je nějaký malý řez, a tím můžete procházet a vidíte, že prázdná místa, že jo, zahuštěná místa. A tady jenom zoom, takže zoom k nějaké hustější oblasti, vidíte detailnější strukturu, zoom dál, tady už vidíte, že to je nějaký zhruba 30 megaparseků lomeno Hubble parametr. A tady už vidíte i ty malé tečičky, to zrnění. Tak to jsou hala, které by odpovídaly jednotlivým galaxiím. No? Čili ty menší hala, čili jednotlivé galaxie by byly tady roztroušený hlavně podél těch vláken, podél těch filamentů a nejvíc by se shromažďovaly právě do těch uzlů, že? Tam, kde by se nejvíc shromažďoval galaxií a tam by pravděpodobně vznikly nějaké kupy. Už s tímhle s tím, nějaké ty první simulace, tohle je simulace z roku 2011, simulace Bolshoi, která je americká, ale tak vlastně může udělat to, že prostě jako do tady té struktury té temné hmoty pustí, prostě nahází baryony, koukne se, kde se sloučí a pak řekne, dobře, tady skutečně vzniknou galaxie a tady ne, a tady budou nějaký kupy. A tady je takový kousek takového videa, kde porovnávají prostorové rozložení galaxií v pozorovaném vesmíru, což je právě ten projekt Sloan Digital Sky Survey, to byl jeden z největších projektů ve své době, kde opravdu mapovali co nejvíc galaxií po obloze, koukali, kde jsou, v jaký jsou vzdálenosti a tak dál, abychom měli představu o trojrozměrném rozložení galaxií a porovnaný s trojrozměrným rozložením v simulovaném vesmíru. Čili není to náš vesmír, je to vesmír, který vznikl právě těmi simulacemi počítači. A čili, a to jsem skočil daleko. Vlevo pozorovaný, čili tam jsou ty tečky, každá tečka je jedna galaxie, tady simulovaný, každá tečka je jedna galaxie a jdeme dál a dál, že zoomujeme pryč, spousta teček a vidíte, že prostě kolik jich je. Teď se to utočí a ukáže vám to vlastně, tady ten bod uprostřed, to je, kde jsme my a odtud jsme pozorovali, čili tady pozorovali na jednu stranu nebe daleko víc, na druhou stranu míň a tady ještě kousek. No výsledek je ten, že to vypadá skoro stejně, ještě to ukazují detailně, čili tady to je pozorovaný, čili každá tečka je jedna galaxie.
A tady to je simulovaný každá tečka jedné galaxie. No? Protože samozřejmě nemáme přesně umístění, tady je galaxie v Andromedě, tady je galaxie tamhle a to, ale statistické rozložení, to, jak to vypadá, tak vlastně vypadá jako aspoň na oko perfektně a vlastně ukazuje to, že se jdou tím rozumným směrem a že je možný vlastně z těch simulací studovat vlastnosti i našeho vesmíru, nebo toho můžeme měnit parametry simulací, koukat se, jak by vypadal vesmír, kdyby nějaké věci byly jinak a tak dále. Dobře, nás ale zajímá jako pořádnější, jako opravdu chceme vytvářet struktury, které známe, čili nás nezajímá to, že necháme vyvinout nějakou kostru a pak na to hodíme bariony, protože samozřejmě v reálném vesmíru tak ty bariony taky ovlivňují temnou hmotu, taky mají nějakou že, svoji gravitaci, plus taky, když vznikají galaxie, hvězdy a tak dál, že jsou tam různý výbuchy supernov a tak dál, tak hejbou i s tou temnou hmotou. Jo? Čili je dobrý udělat co nejvíc jako self-konzistentní simulaci. A k tomu se postupně ty simulace propracovávají, akorát většinou začínají na menším objemu, protože to je těžký to upočítat. Tady jenom ukážu kousek z nějaký simulace, kde už ukazujeme, vlevo je temná hmota, čili to je struktura temné hmoty, dole je redshift, běží to někde od 8, čili to je tady asi necelý, teď to bude miliardu let po velkém třesku, a tady je teplota baryonového plynu. Takže vidíte, že ten baryonový plyn se shromažďuje tam, kde vznikají opravdu ta kostra v té temné hmotě. A vlastně kolem těch největších hustot, tak tam taky je nejvíc toho plynu a tam taky nejvíc růstá jeho teplota. V kupách galaxií víme, že plyn dosahuje teploty milionu nebo až 10 milionů kelvinů. A to vlastně vidíte i tady, že tady vidíte extrémně žhavý plyn, červená je samozřejmě vyšší teplota, že právě je v těch oblastech, které pravděpodobně odpovídají tomu, že tam vznikají kupy galaxií. Samozřejmě člověk může jít dál a dál, ale my půjdeme dál, abychom se dostali ještě dál. Dává to představu, která zhruba odpovídá tomu, co víme, že o rámcově, o strukturách, které pozorujeme, čili skutečně těch baryonických strukturách, ale samozřejmě člověk chce lepší přesnost, protože ty velké simulace tak mají malý prostorový rozložení. Že jo? Jeden pixel té simulace je třeba prostě velikost jední galaxie, nebo prostě jenom pár se jich tam vyjde. Takže samozřejmě tady je jedna velice nová simulace, která jmenuje Illustris The Next Generation 50 a ta bere kostku o straně 50 megaparseků krát 50 krát 50 a vlastně ta má rozlišovací schopnost, myslím, že něco kolem 100 parseků. Jo? Čili vlastně na jednu galaxii, která má v rozměry třeba dejme tomu 50 až 100 kiloparseků je spousta těch pixlíků, čili opravdu můžou se koukat i na strukturu vznikající galaxii detailní. A tady pustím kousek videa, který ukazuje, ono se bude skenovat, bude takhle scrollovat a postupně to bude ukazovat různý veličiny, který to umí spočítat. Takže tady je hustota temné hmoty, čili to, co nevidíme, ale kde je maximum temné hmoty. Čili pavučinová struktura, maximum, že tady konkrétně v té oblasti je podle těch vláken, že jo, vidíme, že podle těch vláken jsou soustředěny nějaké větší hustoty, pravděpodobně ty galaxie, v těch prázdných oblastech jich pravděpodobně bude méně. A pojďme scrollovat a postupně budou další veličiny. Čili tohle je hustota temné hmoty. Já to nebudu projíždět celý, můžete si podívat na jejich stránky, že jo, kde toho máte daleko víc. Teď to ukazuje hustotu plynu, hustotu baryonového plynu. Čili skutečně vidíte, to je hustota opravdu plynu, že maximum hustoty je v těch největších kupách a tady v těch prázdných místech je daleko menší. Teď to ukazuje, že co to dokáže spočítat i spektrum vyzařování. Tohle je Lymanová čára vodíku. Čili kde byste pozorovali danou spektrální čáru vodíku, že jo, z toho plynu. Takže vidíte perfektně něco, co se dá porovnávat i se strukturou pozorování v reálném vesmíru. Teď to ukazuje teplotu plynu. A ty červené oblasti jsou přes milion kelvinů, čili skutečně víte, že tady je extrémně žhavý plyn, který odpovídá tomu, co víme o vlastnostech plynu v bohatých kupách galaxií. Naopak, že tady v těch prázdných oblastech, tak je to jenom že méně než 1000 třeba kelvin. Tady to je rychlost plynu, čili vidíte jenom rychlost toho, jak se pohybují jednotlivé částečky toho baryonového plynu. Vidíte extrémně bohatou mapu, za chvíli si ukážeme její animaci. Tohle je hustota počtu hvězd. Čili to, co byste vlastně nějak viděli, že? Kde by prostě, čili vidíte skutečně jednotlivé galaxie, jejich sloučení a tak dále. Čili, že? A já si chci dát ještě k jednomu, tady je celkové vyzařování z toho plynu, čili všechno, že? Ať už ve viditelné oblasti, v rentgenové, jakkoliv. Samozřejmě vidíte, že z těch největších sloučení je maximum vyzařování a tady skoro nic. A už se dostane k tomu poslednímu, co jsem chtěl jenom ukázat. Tohle
je takzvaná metalicita, neboli obohacení prostoru těžšími prvky, než byly ty primordiální. Jo? Čili než bylo těch, že vodík, helium, litium, tak tady to je prvky, které byly vytvořeny ve hvězdách v těch galaxiích, tak jak byly rozprostřeny dál do vesmíru díky dynamice toho plynu. Takže vidíte, že vlastně to žlutý je vyšší, takže se ty prvky rozšiřují daleko z těch struktur, že jo, díky tomu, že tam vznikly galaxie a z nich byly postupně vyfoukány do prostoru. Čili tady taky nějaká návaznost na to předchozí přednášku. Teď. Těch ilustrací, že člověk by to mohl ukazovat do nekonečna, než by tady všichni odpadli, ale já vám ukážu dvě. Tady je simulace vzniku bohaté kupy galaxií, čili tamhle máte škálu nahoře, to je 100 kiloparseků, teď 200. Tady ta škála vlastně, jak vám bude skákat, tak to odpovídá expandujícímu vesmíru vlastně. A tady vidíte rychlost plynu, čili tady vidíte, dole je nějaká oblast, kde dochází, že jo, k dramatickým. Teď, co se tam stalo, je, že tam bylo, že jo, asi nějaká extrémně masivní galaxie uprostřed a tam v té galaxii sedí supermasivní černá díra a z ní vyšly velké výtrysky na opačné strany, čili vyfukují plyn obrovskou rychlostí na dvě strany. Teď, když se podíváte sem třeba, tak tady dojde k něčemu podobnému za chvilku, možná. Jo, teď vidíte, vyfukuje to plyn, že jo, na dvě strany, že jo, výtrysky z toho a tak dále. Čili až do tady těch detailů ty simulace mohou počítat dál. A já ještě počítám chvíli, protože tady to vám ukazuje jenom rychlost plynu, čili maximální. A vlastně tohle, co vidíte, ty jednotlivé bloby, to jsou jednotlivé galaxie, které padají do té kupy. Čili které vlastně postupně se gravitačně svazují. A teď to přichází barevně do hustoty hvězd. Čili tohle je něco, co byste mohli v principu vidět. Jo, ne barvy hvězd, ale skutečně jako hustota počtu hvězd. Takže vidíte, že skutečně spousta galaxií, že jo, spadá do té kupy, která prostě se pak ustálí. A vlastně můžete tam vidět, že jo, kromě různých drobných interakcí, teď tady ty dva velké světlé body, ty nejmasivnější ty galaxie, anebo ty další, by měly splynout. Možná, jo, teď splynuly. Takže tady vám rovnou v té simulaci je obsažena spousta informací, který vlastně pak můžeme porovnat se skutečným vesmírem. To světlo, co vidíte všude, to matný, tak to jsou hvězdy, které jsou roztroušené po té kupě, které byly urvané z těch jednotlivých galaxií a lítají tam volně prostorem. A to je něco, co už opravdu dokážeme observačně vidět, něco, co se předtím nepředpokládalo, že v kupách galaxií je spousta volně létajících hvězd. Další, ty hlavní procesy při vzniku galaxií, že jo, jak vlastně dokáže vzniknout galaxie, tak je postupná akrece, že postupně na ní padá hmota, ale pak jste viděli přesně to slučování. Že jednotlivé galaxie vlastně se můžou přiblížit tak, že se spojí a vznikne větší. Takže to jsou ty dva základní procesy, jak jako může vzrůstat růst galaxie vlastně. Jo? Čili buď to postupně, že sama jako nabaluje hmotu, anebo že začne polikat další. A většinou ty procesy jsou propojení. Jo. Tohle. Menší škála. Tamhle je škála 10 kiloparseků a tady to je jednotlivá galaxie, čili vznik spirální galaxie. Tady dole vlevo máte mapu temné hmoty na větší škále. Tohle je mapa hustoty plynu baryonického. Tady je redshift 3,6 nebo něco. Dole máte hustotu hvězd, kdybyste se koukali, a tohle je úplně ta centrální oblast, jak vypadá hustotě plynu. Takže vlastně vidíte, že jo, je tam dominantní rotace, čili tady skutečně tohle odpovídá vzniku spirální galaxie. Tady vidíte, že jo, postupně to bude jasnější a jasnější z té simulace. A tady vidíte, že hmota přichází hlavně ve směru těch vláken a teď už teda dole vlevo se to změnilo z mapy temné hmoty na mapu taky toho baryonického plynu, ale na větší škále. A vlastně z toho můžete vidět, že tady už vidíte, už to vypadá jako perfektní disk, akorát se na něj koukáme z boku, tak bude dobrý ho otočit. Tak. Takže vidíte, že vlastně v té simulaci opravdu vám to ukazuje postupně. To, co je ta jiná barva, tak to je zase ta metalicita. Kde jsou těžší prvky, které to vytvořilo, kam je to vyfoukalo. A ještě to běží dál a vlastně tady vidíte, že přiletují další galaxie, které se sráží s ní, postupně je pohlcuje. A tady vidíte z téhle dole, z té větší škály, že se tam postupně bude blížit nějaká ještě větší galaxie. A jo, struktura, že vlastně perfektní věci, co můžete srovnávat, protože samozřejmě v těchto těch redshiftech dávno dokážeme pozorovat galaxie.
Čili opravdu můžete porovnávat i vývojový stádia s vývojovými stádii. A teď už to bude končit, už se blížíme k nule. Vidíte, tady pár se jich přibližuje, že jo, nějakých dostatečně velkých. Tady je jedna velká. A konec simulace. Musíte se podívat na stránky, tam je jedno video, které ukazuje, co se s tím stane. Tak, dobře, to jsou simulace, že jo? Vlastně, když se podíváte, tak vlastně se postupně zlepšují. Samozřejmě není možný v tom mít konzistentně všechny fyzikální efekty, protože to byste museli modelovat od vlastně dynamiky temné hmoty na škále megaparseků po atomární efekty, nebo prostě vznik jedné černé díry a tak dále. Čili řada těch věcí je tam empiricky přidaných do toho. A ty detailnější simulace, ty hydrodynamické, postupně odbourávají ty ručně přidané věci a dělají to skutečně fyzikálně v prvních principů. Takže tímhle směrem se postupně posouvá generování těch simulovaných vesmírů a simulovaných objektů. A samozřejmě jsou to věci, které můžeme porovnat s naším vesmírem. Rozumíme tomu, jak ty objekty vznikají, odpovídá to, neodpovídá, co musíme změnit a tak dále. Když chcete pozorovat v našem skutečném vesmíru, ne v tom simulovaném, nějaké vzdálené objekty, tak je dobrý uvědomit si pár věcí, co takovýhle pozorování vyžaduje. Tak člověk by řekl, že když má objekt nějaký velikosti, nějakou galaxii a dává ji dál a dál, tak vlastně ten úhel, který zaujímá, je menší a menší. Takže vlastně budeme potřebovat lepší a lepší úhlový rozlišení, abychom vůbec takovou galaxii rozlišili od nějaký tečky. Ukazuje se, v našem vesmíru to tak není. V našem vesmíru to tak je zpočátku, že jo, samozřejmě. Když máte nějakou blízkou galaxii, že jo, vidíte ji pod nějakým úhlem, dáte ji 10x dál, máte ji pod 10x menším úhlem, 100x dál a tak dále. No, dokud se nedostanete do dostatečné vzdálenosti. A tady, co mám vynesené, je, na té svislé ose je právě ten úhel nějakého objektu a nějaké velikosti d, to je jedno, to je tím škálovaný. A když se koukáte, dáváte ho do větší redshiftu. Náš vesmír je ten červený, těn 0,3-0,7. Normálně, co byste čekali, je, že to bude klesat a s větším redshiftem to postupně půjde k nule. Že to bude prostě menší a menší. Tady vidíte, že všechno tohle jsou ploché vesmíry, ale tady ten vesmír, který by měl jenom kosmologickou konstantu dostatečně velkou a žádnou hmotu, tak tam by to pořád klesalo skutečně. Ale neklesalo by to k nule, dostali byste se daleko a vlastně i kdybyste dali dál a dál, tak vlastně ta velikost úhlová zůstane stejná toho objektu. Nebude se zmenšovat. To už je dostatečně drsný na představivost, ale náš reálný vesmír ještě zajímavější. Protože jdete dál a dál, že ten objekt je menší a menší úhel, až dosáhnete tady minima, tam se to zasekne, a pak ho dáváte dál a on se zvětšuje. To je díky tomu, že tam hraje roli právě ta hmota v tom vesmíru, a že vlastně zakřivuje dráhu těch paprsků, když jste na dostatečně velké vzdálenosti. Takže vlastně paprsky, které jsou vyzářeny ve větší úhlu, jsou pak jako stažený k vám. Takže opravdu není to velký problém dát nějaký objekt do velké vzdálenosti. Čili úhlový rozlišení není tak velký problém. Protože můžete si spočítat, když si dosadíte třeba 10 kiloparseků, což je vzdálenost zhruba od nás do středu naší galaxie, a to je asi 8 kiloparseků, ale čili je to zhruba velikost nějaký protogalaxie, nějaký vznikající malý galaxie. A když si budete dávat do různých velikostí, spočítáte to, vynásobíte to Hubbleovým parametrem, vidíte rychlosti světla, zjistíte, že velikost toho minimálního úhlu, prostě tady toho bodu, jak úplně nejmenší to může být úhlově, je asi jedna úhlová vteřina. To není vůbec žádný problém. To je něco, co se v principu dá rozlišit i ze Země skrz atmosféru, když máte dobrý seeing, dobrý podmínky. Na to, že z kosmického teleskopu. Takže úhlový rozlišení není zásadní problém. Souvisí s tím ale jeden problém, to, že vlastně ten objekt se zvětšuje, a to je to, že jak se zvětšuje, že klesá plošná jasnost. Čili to množství světla, který přichází, je stejný, ale ten objekt je rozplizlejší a rozplizlejší. Takže potřebujete dobrý rozlišení, abyste ho vůbec viděli, protože je matnější a matnější, jak je větší. Takže kvůli tomu potřebujete co největší kýblnofotony, co největší dalekohled, abyste vlastně viděli tenhle matnější. A proč a co chceme pozorovat, že jo, nějakým dalekohledem typu Webova teleskopu? No, chceme pozorovat, že jo, všechno možný, že jo, ale z toho kosmologického hlediska chceme pozorovat galaxie z raného vesmíru, čili z té éry, kdy vznikaly. Tady jsou, co víme z Hubbleova teleskopu, a to je z toho Hubbleova Ultra Deep Fieldu, té nejhlubší, nejdelší expozice, která vám ukazuje nejvzdálenější, nejmatnější objekty.
A tady jsou z toho vyřazané nějaké galaxie. Tady je nějaká galaxie, že jo, redshift přepočítaný na to, z jakého stáří to bylo, čili tohle je, jak vypadala nějaká spirální galaxie před 5 miliardami let, 7, 10,6 a 12,7. Čili to jsou prostě výřezy z Hubbleova Ultra Deep Fieldu. A vlastně vidíte, že tady před těmi 5 miliardami tak se tak moc nelišila od toho, jak vypadá teď, v detailech asi. Jo. Tady už to nevypadá tak úplně jako normální galaxie, tady už vůbec ne a tady už ani nevíme, co to přesně je, to nějaký blob. Čili vlastně nemáme tak dobrý rozlišení v Hubbleu. A proto je lepší, že ho mít další teleskop. A další věc je nejenom rozlišení. Abychom dosáhli k éře vzniku, tak potřebujeme se dostat přes 13 miliard let. Jo? Čili to Hubblem úplně ještě nejde. Nebo ještě nejde, prostě nepůjde. A to je taky díky tomu, že Hubble pozoruje ve viditelné oblasti spektra. Připomínám tady redshifty, ale co to prakticky znamená, když dáte galaxii hodně daleko, tak to spektrum se může posunout tak, že se vám posune mimo optickou oblast. Čili vlastně už tam nevidíte žádný ani červený světlo. A potřebujete jít do delších vlnových dílek, abyste tu galaxii viděli, protože je extrémně daleko. Takže potřebujete pozorovat infračervené oblasti. Hubbleův teleskop, který je schéma, tak že jo, ty blízké galaxie, tak ty dokážete pozorovat dobře, že jo, opticky, ale jak jdete dál, tak že už byste radši měli pozorovat z blízké infračervené oblasti a Hubble dohlídne, že jo, někam, tady jde čas jakoby zpátky k velkému třesku, tak tohle je zhruba oblast a období, kdy vznikají první galaxie, čili tam Hubblem nedosáhneme. Naopak Webbovým teleskopem, tím, že pozoruje v infračervený a střední infračervený oblasti, tak tam dosáhneme velice dobře. Čili Webbův teleskop není první infračervený teleskop, těch už byla řada. Například Spitzerův vesmírný teleskop, který pozoruje ale delší infračervené vlnové délky. Takže je výborný třeba na pozorování vyzařování prachu ve vesmíru, že jo, v galaxiích a tak dále, že jo, vlastně v naší galaxii a tak dále. A jenom porovnání, proč že jo, rozdíl mezi Spitzerovým dalekohledem a Webbovým, tak tady je záběr nějaké trpasličí galaxie v naší skupině galaxií a tady vidíte, co vidíte Spitzerem a tady vidíte Webbem stejný záběr. Takže samozřejmě i tím Spitzerem vidíte lecos, ale to, co vidíte tím Webbem, je naprosto nesrovnatelný. Takže tady vidíte detailní populace drobných, málohmotných hvězd, který prostě byste vůbec o nich nic nevěděli a jejich vlastnostech, které je vidíte, můžete i měřit spektra a tak dále, čili je to neskutečně lepší. Navíc porovnání spektroskopického rozlišení, čili jak detailní věci dokážete vidět ve spektru, tak tady je že jo, zhruba kolem 10 mikronů, čili dlouhé, dostatečně dlouhé vlnové délky, tak tady Spitzerův daleko by pozoroval jenom tady ten nějaký velice, jako vidí tam nějaké, že tam něco je, ale rozhodně nevidí tu jemnou strukturu. Kdežto Webbův teleskop vidí že jo, velice jasnou spektrální čáru, tady další a vidí jemnou strukturu mezi. Jo? Čili tohle vám pomůže že jo, zjišťovat i detaily, chemické struktury že jo, a tak dál, co byste bez toho neviděli. Čili nejenom pěkné obrázky, ale skutečně i z čeho se skládají. A tím, že dokážete vidět i víc pixelů, tak i jaká je struktura, že jo, jak vypadá spektrum v různých částech toho objektu a tak dál. Čili věci, které jinak moc nejdou. Tak ukážu jenom pár záběrů z toho Webbova teleskopu a co díky němu zjišťujeme. Tak tady je úplně první záběr, který byl zveřejněný tuším 12. července loni. A on byl vlastně zveřejněn ještě den před oficiálním zveřejněním a byl zveřejněn Joem Bidenem, který z toho byl tak nadšený, že nevydržel a ukázal na tiskové konferenci, podívejte se, co jako máme. Takže tohle je ten obrázek, co jsem měl nejdřív. Je to obrázek právě nějaké bohaté kupy galaxií. Je to celý infračervený, takže ty barvy jsou falešné. Je to posunutý že jo, nějak energeticky zpátky jako do viditelné oblasti, abychom to mohli nějak interpretovat. Ale že jo, hvězdy v popředí, to nás teď až tak moc nezajímá. Ale vidíte, že jo, ta kupa galaxií ta je rozmístěná zhruba kolem toho středu. A kolem toho vidíte spousty tady těch podivných že jo, obloučků. A když se podíváte zblízka, tak je vidíte ještě víc, což se ukáže na chvíli. To jsou galaxie, které jsou daleko za tou kupou a vlastně to světlo z nich je gravitačně zdeformované gravitačním polem té kupy. Efekt gravitačního očočkování. Takže oni jsou extrémně roztažené a navíc je světlo z nich je zesílené. Takže vlastně tady máme dvojí efekt. Jednak máme Webbův teleskop, který je skvělý sám o sobě a ještě nám pomáhá ta kupa galaxií vidět ještě vzdálenější objekty, protože zesiluje světlo z těch objektů zatím. Zahodíme písmenka, je lepší koukat se na to samotný. A vlastně to rozlišení je úžasný, takže vlastně člověk to může zoomovat a koukat se, co tam všechno vidí. A
vlastně vidí neuvěřitelné věci, že jo? Vidí, tady jsou detaily nějaké té galaxie, která je daleko za tím, která je s tím střečkovaná. A vlastně vidíte tady ty malé tečičky kolem. Jo? Čili detailní struktura toho. A tohle vypadá, že jsou hvězdokupy v té vzdálené galaxii, čili kulové hvězdokupy, čili sferické akumulace, že jo, stovek tisíc hvězd, které sedí, že jo, kolem té galaxie a my je díky tomu vidíme. Nebylo úplně jasné, jestli to nejsou zárodky trpasličích galaxií, ale vypadá to, že to jsou, které seděly kolem té galaxie, ale vypadá to, že to jsou skutečně hvězdokupy. I kolem téhle galaxie v té kupě samotné, čili v tom popředí, když se podíváte blíž, tak vidíte taky řadu různých teček. Tak řada z toho jsou zase ty kulové hvězdokupy tady v té galaxii. No, že vlastně dostáváte informace o strukturách, které byste vlastně vůbec studovat nemohli a díky tomuhle vidíte, můžete studovat a tak dále. Už toho prvního záběru je spousta právě další informace, takže jak jsem říkal, ta kupa galaxií působí jako dodatečný dalekohled, zesiluje světlo a zvětšuje galaxie, které jsou za tou kupou daleko. A tady máte zrovna přímo z toho, tak tady máte čtyři objekty, právě které spatří k těm nejvzdálenějším, které dosud vidíme. A jsou to právě nějaké velice rané galaxie nebo protogalaxie. Ta první je, to se to bylo vyzařené před 11,3 miliardami let, 12,6, 13 a 13,1 miliard let. Čili tady už se opravdu dostáváme do doby těch vznikajících prvních galaxií. A vy vidíte nejenom jednu tečku, ale vidíte, že jo, i strukturu, jak ten objekt vypadal. Jo, čili vypadají, že jo, trochu podivně, čili byly to ještě věci, které vznikaly. Nebyly to nějaké jednoduché symetrické objekty, byly to formující se objekty. A zjevně svítil intenzivně, což je také dost zajímavé. A to, co vidíte tady, jsou spektra těch jednotlivých tady těch mrňavých galaxií. Čili vidíte tady, že to červený jsou spektrální čáry vodíku, modrý kyslík. Jo, vidíte to u všech a přesně spočítáte, jak jsou posunutý spektrální čáry, máte redshift. Jo. Bez těch spekter nedostanete přesnou informaci o tom redshiftu. To musíte nějak odhadovat tím, jako jestli je to světlo víc červené, nebo delší vlnový výlky, nebo kratší, ale jak máte spektra, tak to můžete změřit perfektně. Jo? Čili díky tomu opravdu víte ty vzdálenosti. A tady u té extrémnější 13,1 miliard let, tak to, co navíc vidíte, když se podíváte na velikost té vodíkové čáry červené a té kyslíkové, že ta kyslíková není o tolik silnější než ta vodíková v porovnání s těmi tady těmi. To by poukazovalo na to, že se koukáte do doby, kdy vlastně těch těžších prvků ve vesmíru ještě nebylo tolik. Toho kyslíku bylo daleko méně, čili ten, který se tvořil postupně ve hvězdách, že ještě nebylo tak moc, čili ta čára je slabší. Tohle jsou první pozorování a samozřejmě tohle všechno bude analyzované detailně ze spousty objektů. Dnes už máme objekty zhruba, nebo ještě dál trochu, čili asi 13,3 miliard let, takže blížíme se k těm 13,8, tam až se samozřejmě nedostaneme, ale ukážu vám pár jiných věcí. Tady zase dobrý využít kupu galaxií, tohle je kupa galaxií, která se jmenuje Pandořina kupa galaxií, neboli katalogové Abel 2744, a zase můžete analyzovat, co tam vidíte. A tady našli celou sadu galaxií zatím, zase světlo zesílený, které zjevně byly prostroje v jedné oblasti. Čili tohle z toho, co vidíte, pravděpodobně je vznikající kupa galaxií. Jo? Sada galaxií, které jsou blízko u sebe a můžete se dívat na jejich emisi, odvozovat hmotnost a tak dále. Čili kupy galaxií ve stádiu zrodu. A ukazuje se, že pravděpodobně dalším vývojem tohle z toho, pravděpodobně dnes už je extrémně bohatá kupa galaxií, ale samozřejmě tak daleko, že by trvalo, že jo, další desítky miliard, než by světlo doputovalo k nám. Když si porovnáte, vezmete si nějaký záběr, který máte z Webova teleskopu a porovnáte si ho s záběrem stejné oblasti z Hubbleova teleskopu, tak zjistíte samozřejmě, že vidíte galaxie daleko líp. Tady nahoře je Hubbleův teleskop a dole jsou stejný z Webova teleskopu. Takže z toho Hubblea vidíte, že skoro nic nevidíte o té struktuře, tady vidíte velice detailně spirální ramena, všechno možné jemná struktura a tak dále. Mění to náš pohled na to, jak byly třeba časté spirální a obecně diskové galaxie v ranějším vesmíru. A tohle nejsou extrémní redshifty, tady to jsou redshifty 2, 4 a tak nějak. Čili pořád to jsou nějaký, že jo, vyšší miliardy let, ale ne tak jako extrémní. A vlastně to, co tady máte, je, když si vezmete prostě všechny galaxie, které vidíte a rozstřídíte si je do tří škatulek, sferoideální, ty, co vypadají jako nějak šišatě,
zřejmě teda eliptické galaxie. Pak diskovité, ty, co vypadají placatě, čili pravděpodobně spirální nebo lentikulární, že jo, galaxie. A pak jsou podivné, ty peculiars, které většinou jsou nějaké interagující galaxie, že jo, nebo divné tvary. Takže z Hubble jste měli tady ty tečky, co jsou tady, s těmi error bary. A tady hlavně vidíte, že jste úplně z toho Hubble podcenili, kolik bylo diskových galaxií, těch vlastně spirálních nebo to. Protože vlastně z Hubble jste neviděli tu strukturu pořádně, tak jste předpokládali, že to je něco jiného. Takže vlastně teď se ukazuje, že v tom raném vesmíru bylo vlastně skoro 50% byly už ty spirální galaxie a tak dále. Čili vlastně musíme poopravit informaci, kterou jsme měli z Hubble, že jsme si mysleli, že vlastně těch spirálních dřív tolik nebylo. Bylo a bylo jich hodně, bylo jich, že jo, zjevně asi i víc než těch elektrových dálních. Čili i takovýhle dílčí informace postupně, ostatně tohle jsou taky z toho prvního záběru i galaxie, tak postupně vycházejí a dá se čekat, že toho bude spousta. Nejenom extrémně vzdálené galaxie, ale i extrémně vzdálené černé díry máme. Čili tady je černá díra, která je uprostřed nějaké aktivní galaxie. Čili je to černá díra, podobně jako máme černou díru v naší galaxii. Tahle je, akorát má hmotnost asi 10 milionů sluncí, ta u nás má asi 5 milionů sluncí. Ale pořád to není extrémně hmotný. A vy vidíte, tohle je spektrální čára plynu, který orbituje kolem té černé díry. A hlavně tady ta žlutá část, ta složka, tak je extrémně rozšířená. A to je kvůli tomu, jak ten plyn obíhá kolem té černé díry, tak k tomu, že kosmologickému posouvu se přidává Dopplerův efekt extrémní rychlosti k nám a extrémní rychlosti od nás, což vlastně tu čáru takhle strašně rozšiřuje. Jo? Čili vidíte, že objekty, které mají v sobě černé díry, tady jich několik, tady je, že když se díváte zpátky, tady je 1,1 miliardy let, tady je 900 milionů, tady je 600 milionů let po velkém třesku. Tady je ta nejvzdálenější, že jo, 500 něco milionů let po velkém třesku. Tohle je to, co známe z jiných dalekohledů, kde jsme viděli, jako jaké černé díry jsme viděli, jakých velikostí. To mluvím o černých dírách v galaxiích, těch centrálních. A tady máte hmotnosti, čili ty vidíme většinou kolem miliardy a tady to jsou spíš nízké miliony. To znamená, že jo, a zase vidíte i strukturu, že jo, toho objektu kolem té černé díry, že jo, té domovské galaxie. To znamená, že vlastně už v tom raném vesmíru museli být poměrně velice hmotné objekty. A podle nějakých jako jednoduchých analýz, takových těch, co by udělali lidi, kdyby předpokládali, že ty galaxie mají stejné vlastnosti jako dnes, tak vlastně vychází, že píšou o tom, že nějaké ty galaxie jsou rozbíječi vesmíru, universe breakers, že jsou tak velký, že nemohli vzniknout. To se teprve asi uvidí, jestli se to potvrdí, jestli mají opravdu tak velkou hmotnost, ale tam musí člověk vzít potaz to, že vlastně ty galaxie mají úplně jiné vlastnosti než naše galaxie. Mají úplně jiné populace hvězd. Dnes mají galaxie spousty hvězd malých hmotností, které dokonce dominují celkové hmotnosti. Tenkrát pravděpodobně jich bylo mnohem míň. A naopak mají spoustu hvězd dřív, které extrémně jasně zářily. Pravděpodobně skonzumovali taky většinu plynu, takže plynu už tam moc nebylo. Čili počká to na to, až jako pořádně se jako přepracují ty data, až se zjistí, že jo, jestli náhodou to není jenom našimi předsudky, že si myslíme, že ty galaxie tenkrát, vlastně převod světla galaxie, co vidíme na hmotu, že tenkrát byl odlišný. Nicméně, i tak je zajímavý podívat se, že jak jsem říkal, jsou ty mechanismy růstu hmoty těch galaxií, čili jednak ta postupná akrece a pak to prostě polikání se galaxií navzájem, že jo, takže postupně jako pak skokem jako rostou hmotnosti těch vzniklých objektů, pokud teda se nerozpráší. Tak teď je velice zajímavý pozorování, který není z Webova teleskopu, je z observatoře ALMA. A tam pozorovali, to je milimetrová observatoř, to je síť radioteleskopů, a pozorovali, že jo, tady nějakou galaxii vzdálenou a koukali se na vyzařování velice chladného plynu a zjistili, že jo, tady je ta galaxie a tady zjistili, že je nějaký proud chladného atomárního plynu, který proudí do té galaxie. Je to úplně čerstvě publikovaný, takže vlastně teď ještě na tím asi všichni kroutí hlavou. To není zanedbatelný proud, ta délka toho proudu jsou stovky tisíc světelných let, čili to prostě opravdu, to je něco, co pravděpodobně je navázaný na nějaký filament, asi by člověk čekal a podél něj to příští. Ale to množství té hmoty, které tam proudí, vypadá taky extrémně velké, takže odhad, že z té první informace je, že vlastně, kdyby
tím prýštil ten plyn pořád, že jo, chladný atomární plyn, tak by dokázal zvýšit hmotnost té galaxie na dvojnásobek za miliardu let. Což, že jo, to by byl nový mechanismus, o kterém že jo, nikdo netušil, jak by mohli dál růst také hmoty galaxie. Jestli se tohle potvrdí nebo ne, to se ukáže, že jo, je možný, že tam někde byl nějaký problém v analýze, ale vypadá to velice zajímavě a že jo, zajímavé výsledky můžou přijít odkudkoliv. Na závěr jenom bych rád zmínil, že já jsem vám tady ukazoval pár těch kosmologických výsledků z Webova teleskopu, ale samozřejmě těch výsledků z Webova teleskopu je mraky dalších. Tohle je třeba zrod dvojhvězdy. Tohle je binární Herbig-Haro objekt. Tady jsou dvě hvězdy někde uprostřed, které kolem sebe orbitují. Kolem nich je prstenec prachu, takže tady to je to temnější. A vytryskuje z nich že, hmota na dvě strany a tak dál. Velice zajímavý objekt. A samozřejmě Webb skoro dosahuje, ale ne tak docela, do té éry vzniku prvních hvězd. Čili tady se koukáme, to je blízký, to je v naší galaxii, ale že, kdyby Webb dosáhl až tam, tak to by bylo taky extrémně zajímavý. V každém případě že, Webb pozoruje že, atmosféry exoplanet, pozoruje že, planety v naší sluneční soustavě, spousty jiného. Nejen v té kosmologii, tak samozřejmě očekáváme a doufáme, že jo, a prostě těch dat je spousta a bude spousta, že vlastně snad dostaneme odpovědi na nějaké otazníky, že jo, které o tom vesmíru máme obecně, ale co ještě zajímavější je, že vlastně z těch pozorování můžou vyjít i větší otazníky, o kterých nic nevíme. Takže děkuji vám za pozornost. Tak já moc děkuji za krásnou přednášku a ještě než se pustíme do diskuze, tak jenom zopakuji tady příští přednáška 29. od 17 hodin. Bude tady s námi Aleš Stuchlík a budeme si povídat o tom, jak se učíme a pamatujeme si a připomínám taky, že to bude poslední přednáška tady v této místnosti, protože ten další týden už budeme dole na Benátské u Botanické zahrady a tam bude tady první přednáška 6. října a to bude mít paní Zuzana Musilová, která s námi bude hovořit o tom, jak vidí hlubokomorské organismy. Tak a ještě samozřejmě, pokud se vám naše přednášky líbí, tak lajkujte, komentujte, dejte odběr našemu kanálu, případně máme i crowdfundingový projekt na webu Startovač, takže pokud nám tam budete chtít něco přispět, tak budeme velmi rádi a potom ty peníze použijeme například k úhradě cestovného našim pražským přednášejícím anebo k pronájmu místnosti na pátečníky. Tak a teďka teda už k diskuzi, takže prosím, kdo má nějaké otázky, tak ať se přihlásí a popřípadě poprosím kolegu, aby mě když tak upozornil, jestli bude něco v chatu. Prosím. Děkuji za krásnou přednášku. Těch otázek mě napadá spousta, ale pokusím si dát jenom jednu. Jak vy jste vlastně říkal, že galaxie a kupy galaxií, která vznikaly s gravitačním zhroucením těch oblastí s největší hustotou, čili kde to reliktní záření mělo největší teplotu, jestli jsem to správně pochopil. A vy jste teda říkal něco, že podobného, nebo jste tam ukazoval o temné hmotě, tak jsem se chtěl zeptat, jestli teda temná hmota také gravitačně kolabuje a jestli vůbec vytváří nějaké hierarchické objekty jako galaxie, kupy galaxií, hvězdy a jak je to vlastně s tím rozložením v celém vesmíru. Ta temná hmota ta je vytváří v první řadě. Kdyby tam nebyly ta hala té temné hmoty, to bylo to, jak jsem ukazoval tu simulaci té hustoty toho kolabujícího objektu, tak to byla temná hmota. A čili ty galaxie sedí v tom halu temné hmoty, ty kupy galaxií taky. To právě dokáže vysvětlit ty různé věci jako rotační křivky těch galaxií. Protože oni sedí v tom halu té temné hmoty, je tam spousta té temné hmoty, takže proto vlastně, i když jdete jako daleko od středu nějaké spirální galaxie, tak vidíte pořád jako vysokou rychlost oběhu, protože kromě té viditelné hmoty je tam i ta. Čili všechny ty objekty mají, že sedí nějak že v halu temné hmoty. Jo? Čili to tam je. A to je vlastně základem, že jo? Díky tomu tam prostě ne do každého hala se musela ta baryonická hmota vtáhnout, anebo se tam mohla vtáhnout, ale nemusela tam že jo, vytvořit něco, nemuseli tam třeba dojít k tvorbě hvězd, mohl se tam třeba jenom stáhnout plyn, ale nemuseli tam dojít že jo, k takovým podmínkám, aby vznikly hvězdy.
nebo nějaké žlutější galaxie a tak dále. To zatím nevíme. Byly nějaké první jako objekty, kde říkali, že to vypadá jako, že by možná byl takový nějaký objekt, že jo, vlastně temný, kde vlastně jenom plyn a nejsou hvězdy. Ale to se zatím nepotvrdilo. No. Tam vlastně vypadalo, že to spíš byl nějaký objekt vedle nějakého dalšího objektu, tak tam šlo o nějakou interakci, že jo, těch dalších objektů. Můžou vytvářet samozřejmě hierarchicky ty hala, čili od menších, že jo, po větší. Ale problém u té temné hmoty a proč vlastně, že co je výhoda té baryonické hmoty, když vytváří nějaké té objekty, je, že ta gravitační hmota může účinněji kolabovat pak jako do menších jako objektů a hustějších, protože má víc mechanismů ztráty energie. Když si vezmete nějaký velký, že prostě gravitující nějaký části a stlačíte to, čili má to nějakou potenciální energii, a vy to stlačíte jako, nebo stáhnete jako k sobě blíž, tak samozřejmě ta potenciální energie klesá, že jo, tím, že to je menší, ale pohybují se ty částice rychleji, když je stisknete k sobě. Takže kinetická jde nahoru. A na to, aby ten objekt zůstal vázaný, tak potřebujete ubrat nějakou tu vnitřní kinetickou energii. U temných hmoty je to čistě jako gravitační, čili tam vlastně můžete odebrat tu energii tím, že ty nejrychlejší částečky nebo prostě nějaký jako žmolky nebo něco, tak letí pryč a ten zbytek pak se může, že jo, vždycky to ztratí nějaký ty nejrychlejší. Což je proces, že normální gravitační a je známý u hvězd dokoup a u všeho možného. Ale není tak extrémně efektivní, právě kdybyste chtěli tvořit ty galaxie nebo hvězdy, a ta, hlavně ty galaxie jakoby. Tam, co máte, je právě ten baryonický plyn, který, když máte normálně jako termodynamiku plynovou, stlačíte ho, že ho zahřívá se a začne vyzařovat. A to záření, že jo, jednak že jo, můžete mít záření černého tělesa, normálně plynu, ale máte tam spousty, že jo, prostě atomových, molekulárních a tak dál. Takže vlastně zvlášť jako molekulární plyn je v tom extrémně účinný, že vyzařuje energii a tím se ztrácí energie z toho objektu a může se jako svázat dál. Právě proto u těch prvních hvězd bylo extrémně důležité, aby nejdřív vznikly molekuly. Jo, protože to pomohlo jako zhroutit ty objekty víc a až pak jako v tom může. Takže to, o čem jsme vůbec nemluvili, právě ta doba temna, že do toho, tak přesně nejdřív musely vzniknout nějaké molekuly, ty se pak musely naloučit a pak muselo dojít ke vzniku hvězd a tak dále. Že? No, čili tam je pak ty první hvězdy, co udělali, něco dalšího, o čem jsem nemluvil, je, že spustili období takzvané rejonizace. Protože ty první hvězdy byly extrémně hmotné a vyzařovaly hodně v ultrafialové oblasti. A jak ten vesmír byl ještě hustý a těch hvězd se objevila spousta, tak oni znovu dokázali ionizovat celý vesmír. Jo? Čili zase urvali všechny elektrony, že, z atomů a tak dále. Že? Takže vesmír a vlastně do dneška, že, samozřejmě na té velké škále, tak mezigalaktické prostředí je plazma, že, ionizované. Jo? Samozřejmě pak v těch gravitačně jako vázanějších objektech, tak tam znovu atomární plyn a tak dále byl. Ale tohle je extrémně důležitý období, který Webb pozoruje. Jo? Pozoruje galaxie, který tohle, k nichž ty hvězdy jako spustili tohle. Takže to je jedno z těch mnoha věcí, o kterých jsem nemluvil, ale který se vlastně týká toho, jestli teda, že jo, takže samozřejmě mohly vzniknout i velikosti hvězd asi, že jo, nějaký objekty temné hmoty, ale ta účinnost by byla asi malá a otázka je samozřejmě, že jo, jestli bychom je dokázali pozorovat, tam záleží na tom, jak velké by byly. Kdyby byly kompaktní a byly by kolem galaxií, tak bychom to dokázali pozorovat, protože kdyby lítali kolem galaxií, tak by právě tím efektem toho gravitačního čočkování, že jo, zjasňovali objekty, které jsou za nimi. Takže bychom viděli takzvané mikročočkování, které pozorujeme, ale všechno je to skoro vysvětlené normálními hvězdami, ne takovými objekty. Jo? Čili člověk zase podle toho, jak by viděl ty hypotetické objekty a kde by byly, tak pak může kontrolovat, že jo, jak bychom je mohli detekovat a jestli tedy jsou povolené nebo nejsou, že jo, už toho, co známe. Tak děkuji. Další otázka byla zde. Ak bereme do úvahy také vlastnosti geometrických telies, ktoré sa spojitou deformáciou nemenia, teda topologické vlastnosti, potom je veľmi zaujímavým spojením teórie plochej metriky priestoru a uzavretej teória toho, že najväčšia veľkorozmerá štruktúra samotného priestoru je donut, anuloid, vlastne uzavretá štruktúra. Aj keď dnes je preferovaná teória plochej metriky, tak chcem sa spýtať, že nakoľko je vám táto téza anuloidu blízka a podotázka tomu, má vôbec fyzikálny zmysel otázka, čo sa môže nachádzať mimo tejto metriky?
nějak zvlášť blízká mi není, protože vlastně, kdybychom viděli nějaký observační efekt, který by to odlišil, tak pak samozřejmě je to zajímavý. Jo? Čili zatím nic takového nevidíme. Jo? Čili zatím zůstávají ty otazníky, jako co je temná hmota a je temná energie opravdu čistě ta konstanta nebo něco jiného a tak dále. Samozřejmě těch různých otazníků je víc, nejenom ten velký. Ale zatím nevidíme nějakou výchylku, která, nebo nějakou odchylku, která by byla lépe vysvětlená teorií, že vesmír na velké škále má úplně jinou geometrii, než předpokládáme. Jo? Samozřejmě tam jde o to, že to, co my víme o vesmíru, je prostě z té oblasti, kterou dokážeme pozorovat. Čili k nám světlo mohlo putovat maximálně těch necelých 14 miliard let, takže třeba když počkáme další desítky miliard let, tak uvidíme nějakou oblast, která vypadá úplně jinak. Ale když by člověk jako ukázal, že ta teorie dává nějakou jinou předpověď, která je testovatelná a to se dá testovat, pak je to velice zajímavé. No, ale do té doby samozřejmě různých teorií je spousta, že jo? Teorie prostě přesně periodického vesmíru a já nevím čeho všeho. Ale dokud jako nebude nějaká jasná experimentální testovatelná předpověď, tak je to zatím pouze teorie a tohle je zatím takový jednodušší a na zbytečnou věcí to sedí, takže jako okamovsky zatím člověk drží tohle. Jestli jsem vám odpověděl. Tak bylo tady něco z četu, takže prosím, kolego. Ano, máme tu dvě otázky. První se týká vlastně těch, co už jste předtím hovořil, vytváření větších objektů z té temné hmoty. A dobrý den, jsou také nebaryonické černé díry? Samozřejmě ty černé díry, že jo, které vznikají v galaxiích, tak vlastně, že jo, ty prostě přitahují gravitační hmotu a v těch galaxiích samozřejmě i temná hmota, takže určitě, že jo, při jejich tvorbě, že jo, cokoliv tam zmizelo pod horizont, tak tam je, že jo, takže není důvod, aby jako se temná hmota vyhnula té černé díře a chovala se jinak než gravitující, že jo, jiná. Takže ano, předpokládám, že jako vlastně veškeré, že jo, černé díry, které jsou v centrech galaxií, tak jako nějaká část jejich hmoty byla tvořená temnou hmotou. Nicméně v řadě galaxií, když se podíváte na rozložení hmoty, tak v té centrální oblasti často dominuje víc ta baryonická než ta temná. Jo? Ta temná je rozložená po obrovské škále, ale lokálně, zvlášť třeba v nějakých elipsoidálních galaxiích, může dominovat nebo mít jako podstatnější roli ta baryonická. Čili, ale obecně, ano, jako tam není důvod, aby jako ty černé díry neobsahovaly temnou hmotu. A jestli jsou černé díry čistě temné hmoty, nevím. Museli byste tu temnou hmotu nacpat do dostatečně malého objemu, aby ta hustota byla dost velká na jako obecně relativistický gravitační kolaps, čili nejenom na vznik vázaného objektu, ale na kolaps dočené díly. A tam samozřejmě ten problém kinematický, jo, že vlastně, když spete tu temnou hmotu do malého, tak jako ty rychlosti těch částic budou extrémní, takže ztráta, že jo, na to, abyste opravdu je tam udrželi, tak byste potřebovali mít zase nějaký mechanismus, jak jako jim sebrat tu energii, aby tam zůstali sedět. Takže určitě můžete najít nějaké články, které to rozpracovávají nějak pořádnic, ale nebylo by to asi úplně jednoduché vytvořit čistě z temné hmoty nějaký takový objekt. Dobře, tak já se ptám ještě za sebe. Je nějaká teoretická obdoba Jeansova kritéria pro temnou hmotu? Není, protože Jeansovo kritérium toho, když dochází ke gravitačnímu kolapsu třeba při vzniku hvězd, tak tam podstatnou roli hraje tlak. V té temné hmotě žádný tlak nemáme. Jo, čili vlastně tím to tam odpadá a že co Jeansovo kritérium. Nevíme o tom a dosud jsme nebyli schopni pozorovat něco, co by ukazovalo, že tam nějaký tlak je. To neznamená, že samozřejmě v budoucích pozorování něco takového neuvidíme. A pak by samozřejmě nějaký takový kritérium mohlo existovat. A pak samozřejmě by člověk mohl vymýšlet i, že jo, kdyby byl nějaký tlak, tak pak by mohl vymýšlet i teorie, že jo, vzniku nějakých hvězd čistě z temné hmoty, že by tam byl nějaký tlak, který by působil proti tomu a tak dále. Že. Já bych se chtěl zeptat, je nějak škálovaná hmotnost těch černých děr v těch simulacích? Jsou to spíš jako supermasivní nebo střední hmotnosti? Že asi ty hvězdy asi ne. No, to rozlišení těch simulací nejde do jednotlivých hvězd, jo? Čili to tam nemůžete mít, protože
to není reálný udělat počítačovou simulaci, která pojede na škále jako astronomických jednotek nebo míň a zároveň na škále megaparseku. Simulace toho plynu třeba, tak jestli to je třeba Tam to byly jako právě supermasivní černé díry, čili ty, které vznikají v jádrech aktivních, že jo, hlavně galaxií nebo masivních, že jo, galaxií. A tam samozřejmě oni v těch simulacích nevznikají tak, že opravdu vidí až do té malé oblasti, jak tam dojde ke gravitačnímu kolapsu. Oni vlastně používají taky empirické zákonitosti, které víme o tom, jaké galaxie, v jaké fázi vývoje mají, jak hmotné černé díry uprostřed a tak dále. Jo, čili něco tam jako nakrmějí právě tady z těch empirických vlastností a pak už se koukají na vývoj toho, když tam ta černá hmota, černá díra je, tak jak potom roste a co se děje s plynem, který na ní padá a tak dále. Jo, čili většina v těch simulacích je to škála supermasivních černých děr o různých hmotnostech podle toho, jak velký ten objekt je. Tak se jako modeluje teda paralelně vlastně vývoj galaxie a ty supermasivní černé díry, že to jde souběžně. Ano, a samozřejmě, že jo, přístup k tomu, jak jako dělat jako realističtější simulaci, je různý, že jo. Jako člověk může udělat jako nejdřív jako simulaci chování té hmoty na té největší škále a pak do toho dobudovávat co nejrealističtější škály různých konkrétních procesů menších a pak to poskládat, že jo, dohromady do něčeho celkově konzistentního. A to je trošku ten směr, kterým se to vydává, jo. Jak jsem ukázal tu simulaci té jedné, že jo, galaxie, která byla co nejrealističtější, samozřejmě pořád může být jako fyzikálně, že jo, přesnější a víc jako od prvních principů, ale z těch dílčích, že jo, přesnějších simulací, tak pak výsledky toho můžeme nakrmit do těch jako v simulací větší škály, protože právě, že jo, bylo vidět i to, co se děje, že jo, uvnitř nějaké té kupy galaxií, že jo, tam jako ten baryonický plyn, jak že jo, žhavý, že jo, jak jako se rozfoukával do těch oblaků, tak to má zpětně vliv i na tu velkou simulaci, jo, protože samozřejmě gravitačně taky táhne nějakou temnou hmotu a je to tam vidět, že vlastně ta temná hmota se tam zhloučí, ale pak když jako vyletuje z toho, že jo, extrémně, že jo, ten baryonický plyn, tak se tam taky jako roztáhne trochu i ten, je ta temná hmota, jo. Čili tady ten proces, který mu se říká feedback, že jo, zpětná vazba, tak je něco, co se teď jako posledních 5-10 let velice intenzivně studuje, že vlastně to není zanedbatelný a má to podstatný vliv na to, jak vypadá ta struktura na škále těch galaxií a kubgalaxií. Děkuji, další otázky? Tak dáme z chatu zase. Tak další otázka tady je, proč vesmír expanduje, když má tak sesíťovanou strukturu a expanze zrychluje? Jsme na hraně vlny? Tam v těch simulacích, ta první simulace, jak jsem tam ukazoval, jak se tam postupně zhušťují a že jak se tam objevuje ta struktura, tak tam nebylo vidět ta expanze. A většina těch simulací se dělá tak, že si vezme nějakou kostku a vlastně neukazuje, že ta kostka expanduje, protože to víme. A ukazuje jenom v rámci té kostky, jejíž hrana pořád expanduje, tak co se děje vevnitř. A to bylo tam, že jo, ta délková škála, neupozornil jsem na to přesně, vždycky to bylo třeba 50 megaparseků lomeno malé h. A to malé h je Hubbleův parametr, který určuje momentální rychlost expanze. A ten samozřejmě byl v raném směru rychlejší a teď pomalejší, že jo. Takže to samozřejmě, kdybyste tam do toho započítali, tak byste viděli, že ta krabice, ta, kterou jsem tam měl jako statickou, tak její rozměr se sám jako mění. Jo? Čili ty výsledky těch simulací musíte brát s tím, že ta délková škála, kterou tam máte, tak ta se mění. Jo? Čili ta expanze tam skutečně je. Takže teď ještě nevím, jestli jsem úplně správně odpověděl na otázku. Asi ano. Čili ta expanze tam je. A že jo, jak jsem ukazoval v tom sféricky symetrickém případu, tak jako v tom jednoduchém, tak tam jde o to, že ten kolaps nebo ten vznik toho vázaného, tak vlastně tím se to vytáhne z té expanze a ten objekt sám tam pak sedí. Ale ty různý objekty, že jo, další vedle toho, tak od sebe se budou vzdalovat. Že jo. Samozřejmě, pokud vesmír půjde tím vývojem skutečně podle čistě toho jednoduchého kosmologického modelu s tou kosmologickou konstantou, tak jste viděli tu zrychlující se expanzi. Jo. A tam se dá ukázat, že jo, v tom vesmíru dominovaným temnou energií, v kterém jsme, ale teprve jako na začátku té éry. Takže vlastně by to vedlo k exponenciální expanzi, že by ta expanze se pořád zrychlovala. A k velkému krachu. Spíš k velkému roztrhu nějakému, nebo k tomu, že všechno se rozletí. A tam samozřejmě, že k čemu by asi došlo, že teď jako pořád postupně jako vznikají větší a větší struktury, čili teď vznikají nadkupy, čo? Prostě, nebo teď, čo? Prostě v téhle éře, že vývoje vesmíru, tak vznikají objekty, kde jednotlivé kupy galaxií se vztahují k sobě a vytváří nějaké větší asociace.
Takže je dost pravděpodobný, že tady tím vývojem by prostě tady ta série skončila, že by přestaly vznikat ty větší a větší struktury. A že jo, ty struktury sami by se nějak jako dál vyvíjely a samozřejmě tím, že není homogenní, že jo, to rozhodnutí hmoty, ale je tady ty jako pavučinové struktuře, tak i když třeba celkově bude klesat rapidně hustota, tak je otázka, co se bude dít v té pavučině, že jo, jo? Pravděpodobně, že jo, v těch uzlech ještě nějakou dobu zůstane jako dostatečně vysoká hustota, ale to už jako prostě jdeme jako hodně daleko v kosmologický vývoj, takže. Díky. A pak ještě jedna otázka tady. Lze říci, že množství látkové hmoty je v našem vesmíru konečné? Pokud ano, lze odhadnout její celkové množství? No, model vesmíru, kosmologický model, který je postavený s tím, že vesmír nekonečný. To je prostě postavený model, tak? To nutně neznamená, že vesmír nekonečný, ale vlastně z naší pozorování to tak vypadá. A co můžeme říct je, že když se podíváme na tu oblast, kterou vidíme, a to je všechno, co můžeme říct, protože nemůžeme říkat něco o oblasti, ze kterých nám jako nemohli dospět od Big Bangu informace, tak vlastně ty vlastnosti vidíme podobný, že do všech stran, čili nevidíme, že by někde bylo něco jako kraj nebo cokoliv. Jo? Čili samozřejmě je to věc toho modelu, ale vlastně ten model je postavený tak, aby byl ze zásad jako nejjednodušší. A otázka je, jestli ten nejjednodušší model sedí, a pak samozřejmě, jestli ne, tak člověk jako ho může dělat komplikovanější. Ale zatím tohle nejjednodušší pořád jako velice dobře sedí. Čili není možný říct, kolik je. Můžeme říct, kolik je hmoty jako v té části vesmíru, kterou jsme schopni upozorovat, a to číslo si můžete vygooglit, já vám ho neřeknu. Ale samozřejmě pořád vidíme větší a větší kus vesmíru. Takže vlastně tím pádem vidíme víc a víc hmoty. Vždycky jako za každou další miliardu let vidíme o šlupku víc, že jo, a tak dále. Děkuji. Další otázky? Takže tady. Prosím. Já bych se ještě zeptal k té Hubbleově konstantě. Jak vy jste říkal, že v raném vesmíru to, že to není konstanta, že v raném vesmíru to bylo daleko víc. Teďka je to míň a možná to zase v budoucnosti bude daleko víc. Vy jste tam nějak říkal, že to závisí na poměru hmoty a temné energie, kterou byste ji nazýval kosmologickou konstantou. Tak bych se chtěl právě zeptat, jak to závisí, nebo jestli existuje nějaký vzoreček na to, jestli ta Hubbleova konstanta závisí právě na poměru hmoty a té temné energie. Hubbleova konstanta je současná rychlost expanze, takže ta se nemění, to je prostě konstanta. Hubbleův parametr, to je to, co se mění a jehož současná hodnota je Hubbleova konstanta. Jo? Čili ten Hubbleův parametr, ten se průběžně mění a ten se dá jako jednoduše, nebo jednoduše, ten se dá spočítat, že když máte ten škálový parametr, spočítáte jeho časovou derivaci a vydělíte škálovým parametrem. To je jednoduchý jako vzoreček, čili je to vlastně rychlost vzdalování objektů děleno vzdálenost, že to tak člověk řekne. Takže, a to se samozřejmě mění, takže samozřejmě, jestli ten škálový parametr extrémně roste, jako do budoucnosti třeba v tom vesmíru, kde bude dominovat ta kosmologická konstanta, tak samozřejmě bude extrémně růst i ten Hubbleův parametr, protože ta derivace, že jo, roste, takže vlastně to bude vyšší a vyšší. Jo, čili. A teď zase nevím, jestli jsem odpověděl na otázku, ale... Jak to závisí na tom poměru hmoty a temné energie? No, člověk může z každého toho modelu, že vlastně z té křivky závislosti škálového parametru na čase, tak z toho jednoduše může spočítat vývoj Hubbleova parametru na čase. Jo? Nemám to tady nakreslený, ale jo, to je vlastně úplně jednoduchá operace, jak to spočítat. Jo? Čili, a samozřejmě tam jste viděli ty modely, které jsou jako v podstatě, že jo, vrácený v tom, že jo, takový ten extrémně hustý vesmír, který expanduje a znovu kolabuje, tak tam byste viděli, že naopak jako pak bude záporná ta Hubbleova konstanta tím, že vlastně expanduje do nějaké velikosti a začne zase kolabovat, takže zase všechny objekty se k sobě přibližují a nevzdalují a tak dále. Čili pro každý z těch modelů člověk může spočítat časovou závislost. A... Takže zase jsem vám jako moc nepomohl, ale v principu aspoň odkud se to dostane, jsem vám snad řekl. Zajímavým výsledkom Webbovho teleskopu je, že na okraji hlbokého pola sa mali objaviť štruktúry, ktoré by vôbec nezodpovedali svojou vyspelosťou tej časovej ose bariogenézy, akú po veľkom tresku predpokladáme. No a to oživilo exotickú starú teóriu o tzv. Starnutí svetla z 30. rokov minulého storočia, podľa ktorej vlastne ten doplerovský posun by mal byť ovplyvnený putovaním fotónov na veľmi dlhé vzdialenosti. Je to veľmi exotické náhľad na veci, ale tento rozpor tu nesporne existuje. Ako si vysvetľujete vy tento problém?
Jako teorie stárnutí světla, jak říkáte, tak jsou staré a zatím jako všechny predikce, co měly a byly experimentální měření, tak to nepotvrdili. Takže a to, co jste říkal o bariogenezi, to si teď nejsem jistý přesně, ale kolem bariogeneze a vůbec jako těch jako částí vývoje vesmíru, o kterých jsem nemluvil, tak je spousta zajímavého a ovšem bych to vám jako toho moc neřekl, protože já to nejsem expert, ale na to si můžete pozvat třeba jiné lidi. A samozřejmě tam je hodně zajímavého v tom extrémně raném vesmíru, třeba že takový to, proč jako převážela hmota nad antihmotou, proč vlastně není symetrie, že bychom měli stejný množství hmoty a tak dále a tak dále. A jsou různé teorie i částicové fyziky, které toto dokážou vysvětlit, ale ještě nejsou uveřené, jestli jsou správné. Čili na otázky kolem bariogeneze se radši ptejte někoho jiného. Já jsem se ještě chtěl zeptat na tu interakci záření s temnou hmotou. Vy jste říkal, nepodléhá tlaku, jestli nějaký interakce, jestli to může trošku rozpitvat, jestli je něco známého z interakcí se skrytou hmotou, nebo temnou hmotou. Rozhodně víme, že samozřejmě gravitační interakce, kvůli tomu o temné hmotě víme, čili gravitační interakce jiné hmoty s temnou hmotou, gravitační interakce světla s temnou hmotou a tak dále, prostě chová se to jako spíš jaká... Spíš to záření, myslím. Tak záření, no tak světlo samozřejmě, že jo, ale to je prostě opravdu jako jenom s tou hmotou. Máme experimentální data omezující interakci temné hmoty s temnou hmotou. Čili jak rády se dvě částečky temné hmoty, ať už je to cokoliv, jak rády se nějak jako vzájemně vychylují, že jo, přitahují. A to je právě, že jo, z věcí, o kterých jsem mluvil, že jo, na jiných přednáškách, třeba právě, že jo, když máte dvě kupy galaxií, které skrz sebe proletí, tak většina hmoty je v té temné hmotě a tam, kdyby spolu ta temná hmota interagovala, čili kdyby ty částečky jako se nějak srážely, tak po tom průletu by samozřejmě ta temná hmota seděla jinde, než ta hmota, co skrz sebe proletěla. Jo? To je něco, co bylo pozorované, že v prvním případě u toho slavného bullet clusteru, to je kupa střely, a kde opravdu zmapovali, kde je temná hmota, kde jsou galaxie, kde je prostě žhavý plyn a ukázali, že temná hmota je přesně tam, co ty galaxie, čili tam je omezení na to, dokonce opravdu číselné, jako z experimentu na urychlovači, jaká je horní mez účinného průřezu interakce jedné částečky temnou hmotou s druhé částečky temnou hmotou. A není to jako malé číslo, rovnou vyřazuje řadu teorií. Ale pro světlo, že zatím nic takového, že zatím jako pro cokoliv člověk může mít jako horní meze, ale nevíme. U té temné hmoty s temnou hmotou, tak byly nějakých 10 let nebo poté analýzy nějakých jiných interagujících podkup galaxií, které původně ukazovaly, že to vypadalo, že ta temná hmota se zpomalila a vlastně zbrzdila jako tím průletem. Ale bohužel, nebo bohužel, reanalýza ukázala, že to tak úplně není. Čili tam byl indikátor toho, že už vidíme, a to by samozřejmě pak ukazovalo na nějaký tlak, že kvůli vlastní interakci, a bohužel zatím to není potvrzený, to neznamená, že z nějakých dalších pozorování se něco takového neobjeví. A se světlem, že to by bylo asi ještě jako složitější, že jo, nebo to, ale v principu, že jo, do nějakých podobných věcí by se člověk musel koukat, že jo, detailní pozorování nějakých velkých objemů temné hmoty, která spolu nějak jako interagovala a co to mohlo vyprodukovat, jo, čili nejdřív udělat nějaký předpovědi toho, co by člověk čekal, že by to mohlo udělat a pak dělat experimentální omezení na to, že jo, jako jestli tam vidíme nějaký signál nebo s jakou pravděpodobností něco takového. Prosím. Nebo prosím kolegu, tady zase bylo něco v chatu. Ano, vesmír byl nekonečný, dejme tomu i v čase půl sekundy po velkém třesku? Ano, nebo stejně tak, jako mluvíme teď o nekonečném, že v rámci modelu, ale tam, že ten velký třesk je singulární, že v té teorii, takže celý časoprostor byl tam jako do toho smáčku, který pak, že v inflaci extrémně rychle expandoval, ale vlastně ty vlastnosti, ten model je postavený na tom, že vlastnosti jsou všude stejné, že jo, v daném čase, jako myslím ty globální, čili kdybyste seděli, že jo, 13 miliard let odsud, tak byste v tuto dobu viděli jako okolí sebe podobné věci, jako vidíme my teď tady a tak dále. Čili ano, i půl vteřiny po velkém třesku, kdybyste seděli kdekoliv, tak byste museli vidět, že jo, to též. Jo. Ale samozřejmě, že jo, přesně, škálový faktor, že jo, šel k nule, čili všecko to bylo, že jo, stlačené extrémně k sobě. Ale že jo, jako vlastně, když jdete, že jo, k inflaci a tak dál, tak tam samozřejmě už se víc posouváte jako
do oblastí, že jo, kde prostě se poměrně dá mávat různými teoriemi, ale to, co se děje později, že jo, s tím plazmatem a tak, tak to už je poměrně jednoduchá fyzika. Jo, to všechno, co jsem říkal, ty interakce fotonů s elektrony a s jádry, tak to všechno se dá počítat, čili od doby, kdy vznikly ty nejlehčí jádra, tak výpočet toho, co se děje dál, je velice fyzikálně jasný a děláme ho se studenty, že jo, na teoretické kosmologii, no, čili... Tak, děkuji. Ještě nějaké otázky? V chatu taky nic, Petře? Dobře, tak v tom případě, nebo ještě něco? Je to... Nikoho tohle nezajímá? Já mám otázku. Já jsem říkal, že to bude první otázka. Mě to zajímá. Díky. Tohle je skutečný objekt, který tam je, a když se prostě, že jo, tam samozřejmě brali záběr na ten Herbig-Harův objekt a vlastně nějaký všetečka si to zvětšil a našel tam tenhle otazník, když to zvětšil. Takže ten objekt tam skutečně je a je to pravděpodobně největší otazník ve vesmíru, ale je to zjevně objekt daleko v pozadí, jo? Čili to je něco, nevím, jestli někdo už měřil jako červený posuv, určitě se dá změřit spektrum, ale zjevně to je nějaká vzdálená galaxie a nejspíš to není nic extrémně exotického, ale jsou to interagující galaxie. Jo? Čili si představíte jako konec, dvě interagující spirální galaxie, tak vlastně v blížším vesmíru vidíme podobné tvary, které by mohly dát něco podobného, takže s velkou pravděpodobností to jsou dvě interagující galaxie. Tak. A upozornili na to v článku v New York Times a tam jsem to zjistil a tak jsem se to dovedl. To je to, o čem jsem mluvil. Tak ještě někdo něco? Pokud ne, tak ještě jednou moc děkujeme za krásnou přednášku. Začíná, děkuju. Děkuju. Tak, ještě než se rozloučíme, tak připomenu, tamhle jsou programy k rozebrání. Příští týden teda Aleš Stuchlík. A to je od nás pro tu chvíli všechno. Mějte se krásně, pěkný víkend.